Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi a neb byli jsme a budeme. Autoři Olci Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Olci Kaiser, Ružena a Patrek, Olci Kaiser, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Olci Kaiser a Jiří Lábus. V podstatě to máme vyhraný, v podstatě, když si to tak vememe, tak to máme v podstatě vyhraný, že jo? No jo, jenže jaký vylákat tu zlatu z toho kvartíru? O to jde. No taťko, počkej, jako, on snad řekl adresu, nebo co ten člověk řekl adresu, ten pinda, nebo jak se jmenoval to pižďa. A teď víme, kde bydlí. A jak to, že to víte, kde bydlí, zlata chudá? Kdo to ví? A teď to ví, no, to ví každý, kde bydlí. Známá žena, teď jsou oni pořady v televizi. I před domem stála, kolikrát takhle vyprávila redaktorům. No je. O chartě, o těch věcech, že je, jo. Ona je mrdiální. Dost. Jaká mrdiální? Co to povídáš? Mediální. Ale takhle. No, no jedno. To... No co, no prostě tak, a jak to tak, že to, prosím tebe, jak to, že to takhle najednou víš? Teď to ví, prosím tě, neříkej tebe. Mi, že ty to nevíš. No já teda nevím, kde bydlí, já jsem, a díváme se na společné věci v televizi vždycky. A já nevím, kde bydlí ta chudá vůbec. Co mrkáš, tati? No, ne, prosím tě. No. A Patrik taky najednou, že by věděl, kde bydlí, nebo co děláš? A teď to bylo jasný, no, ten pest, co tady byl. Myslíš to? Hvist, prosím, já jsem jmenoval Hvist. No, tak přece jasně určil, kde bydlí. No ale, no neřek adresu, ale přece, neřek si adresu, ale v podstatě mi... A to je jedno, ale, no prostě... No taťko, Mereček má pravdu, on neřek adresu a ty řekl, že ví, kde bydlí. Tak to mi neštimuje tohle nějak, to mi neštimuje. No. A teď tam přece táta byl. Au! Prosím tě, ty seš ale... Počkej, taťko, ty jsi byl u Zlatý chudy někdy? A teď přece víš, že... Co vím, já nic nevím. Otravovala s těma furcema, filozofama... No počkej, otravovala, no ale... Počkej, najednou si celý divnej, najednou koukáš, tak... No, a co tam bylo, prosím tebe? Zvíš to tak spravdou ven. Ale kde už s tím taky s tou... Přátelé, nehádejte se, to vůbec nemá cenu. Co bylo, bylak, nebylak, to už bylo všecko tohleto. Teď myslíme na budoucnost, jde o peníze a ne o nějaké šarvátky, bože můj, co bylo, ježiš, někdy. Já tam taky byl třeba, třeba. Ty jsi tam taky byl, Mirko. Ale tak... Ty jsi tam taky... Ale nebudeme o tom mluvit, nebudeme se o tom dál šířit, že jo? Nakonec jsem tam nebyla, já jediná jsem tam nebyla. A proč? Protože jsem ženská, no, tak jsem tam, co by tam udělala? A ty jsi tam... Prosím tě, to no, nic, no. Ale proč? Otravovala furt, ježišmarja, to už je starý kvítí, no, to starý už je... Starý kvítí. Odkvetlý luční máky. No, prosím tě. Co to teď budeme vytahovat? Tak si Já jsem takovou ženskou, že jsem byla... Už se hodilo tohle kvítí na kompost. Nech to tam, ať to tleje. Ať se to tam rozkládá v tom kompostu, tyhle ty... Přátelé, nechte toho. Kolikrát jsou něj byl. Počkejte, pojďme se domluvit. To se musí vyřešit tohleto. Přesně věděl, Patriku, že ty jsi takový blbec tady toto. Ale to se ne. Patrik je pravdomluvnej kluk, to je pravdomluvnej chlapec, ten dobře ví. Teď mě to řekl Patrika. Je maminčin. Proto to vím. Víš, protože mě to řekl Patrik, když tam byl u tý zlatý. Já tam byl asi... No, byl jsi tam, jen nepovídej, jak tě koupala tam. Cože? Patriku, tebe koupala? Ale prosím tě, to byla taky taková epizodka, no. Nic, prostě. Co to je za čůzu, ta ženská, prosím tebe, ta... Ale nechte to být, hele, pojďme se domluvit. Teď tam má toho Dalibora tam má teďka chudáka. No tak vidíš, teď tam má Dalibora, mě ho potřebujeme dostat. Vysvobodí ho. Tak to, aby byl, aby se musí zařídit, no, aby byl ten policejní koláč. No jistě. A prosím tě, co jsem furt pleteš nějaký policejní koláč, a myslíš, že budu žrát koláče nebo co? Ale ne, to se tak říká, rozumíš, jako aby jsme si z toho koláče společně ukrojili něco, že, aby z toho něco bylo. Ta Zinská... No, že nevíš, jak bude vypadat ten koláč. Dej, já vám do toho nechci moc mluvit, ale ta Zinská se musí někam vylákat, aby bude volnej a dosti rád. No mach. No, má no, pravdu. Vlastně má pravdu, zase to řekl. No, teď to říkám, že to také musí se vylákat. No jo. Teď kolikrát jsi byl u ty žensky?
Prosím, to na mě to, já už se zlobit nebudu teďka, já už jsem to snad, já už... Jenomže jaký vylákáme. Na co? No tak musíme něco takového, že jako... No, no tak jako co se zajímá, ne... co jí zajímá? To když to není jako pes, to nalákáš na buste, že ale... Když tam dám na chodbu bursta, pochybuji. No, na bursta si nalákal na ty, tu ženskou určitě. To jo, to ti věřím, ty, na bursta, ty. Já se s toho nemůžu pořád zpamatovat. Ne, když já to věděl, že se to zhroutí, ty seš, Patriku, tak no, přátelé, nechme už te, věra, nevěra, teďka nebo prachy. Ale ne. Žádný nějaký takovýhle věci, co bylo, jaká bylo. Věra, dávno. Co s tím pleteš věru? Ale zlatu, ale... potřebujeme vylákat. Zlatu samozřejmě, no. Musíme ne, jí vylákat, říká, přátelé, věra, no, tak. Nechte mluvit, musíme jí prostě vylákat na něco, co jí zajímá, aby z toho by tu odešla. Třeba já nebudu... Co jí zajímá, abych věděl, jenomže... Tačko, prosím tebe! Nech toho! To bodá mě úplně tady ty tvoje věty! Ježíš, pochybuju, že bys jsi na to nalákal teda. Tak Zlata zase blbá není. Ale nechci tyhle... Ona je rádoby intelektuálka, prosím vás, taky musíme nalákat na něco, co... Bys viděl, jak vždycky po mně. Jej. Tak. No. Jak? No, to bych chtěl teda vidět teda, to bych chtěl vidět. No viděl, náhodou. Co si, no. To bych viděl, Mirko. Jo, to bych chtěl vidět teda. To. Jako když chytneš zajíce bez srnky. No, to teda jo. Prosím, a srnku bez zajíce, o to takhle, teda, víš, to se dřív říkávalo. Co to povídáš, prosím tebe, jako zajíce bez srnky? No. Teď si pojď, co snad s ním mohl s tou ženskou stejně dělat, to už je... A nechme toho, no. pojďme se, teď si musíme určit. No tak, přátelé, musíme... Lídra! Nalákat. Cože? Jakýho hýb? No, lídra, kdo to povede? Lídra? Co to je za slova, na kde se to bere? No. Páťo, v tobě tyhle slova. No. Lídr, najednou kdo lídr. Kdo to povede, tu akci? No je to přátelé, pravda. Bylo by to fakt vedoucího, ale... No já si myslím, že nechci se nějak jako vyvyšovat, ale myslím, že já bych měl asi být ten vedoucí, protože já jsem v podstatě také intelektuál. Že? A my v podstatě se Zlatou si máme co říct. No, jako zase jo. Nechci tyhle ty narážky, jo, tyhle ty... Jo, jako takový, nějak jo, se Mireček se budete převyšovat, že nějak víc než my. Budeš vyvyšovat, takže ty taky umím chytřejší, číst, taky čtu. Jo. Tak co se budem říkat? Hele, nejenom říkám, že já jsem jí blíž jako citově, pocitově. Pojďme se teda domluvit takhle. Na co je vylákáme? No říkal tady, musím mi vylákat na nějakou třeba četbu, na něco, co... Přátelé, já mám nápad. Teď mě to inspirovalo vlastně, když se podepisovali ty... Ten jakéž, když... Teď můžeme říct, že to je nějaký filozof... No to jsme tam byli. No je. No. Tak můžeme říct, že tady v knihkupectví podepisuje poslední knihu třeba, já nevím, to jinak nažvaníme třeba, že poslední... Ho Kanta, že podepisuje Kant tady někde, no a že já bych tam s ní jako třeba zašel, že bychom se to šli někde podepsat a ona určitě půjde, ona je na tohle, ona je jak divát, na to je ujetá. No to by bylo výborné. No ona je vůbec ujetá. No, to jo. Ale to je dobrý. To samozřejmě že... taky řekneme, že přijel Kant, že počkej, tady... Počkej, ale jaký to řekneme? Takže to někdo zavolá. Někdo se telefonuje, no jistě. Aha. To se vdá velice... To asi no ale to se musí telefonem. No telefonem samozřejmě. No to se musí telefonem. To znamená, no. Že já si oslovím, já ji zavolám, to by bylo zajímavé. Ona ví, že z vás by to asi... Vás to asi zajímat nebude, že tady je poslední Kant, že jo? To samozřejmě... No to nějaký takovýhle pistál, no, to když tady byl Milouš, panečku, víč? No, pamatuješ? Já už to přelouskala po druhý. No já to ani nepřelouskala. A ty obrázky jsem si vystřihla, podívej, někdo to ještě mám schovaný. No, tak byl u Bati. Chtěla, ne, to bylo tak užmoulaný, že... No. A to hezky se to čete. No dobře, tak já jí zavolám, jestli jak se má, Bruďa, že nic nevím, tak jako co dělá, že jsme se jednou neviděli a jestli o tom ví, že tady podepisuje Kant poslední knihu, no a ona jakože to, že jistě na to skočí a půjdeme, domluvíme si na schůzku nám, mezi tím tam bude Páťa, případně s Patrikem počkej. Do bytu, no a vysvobodí toho nebožáka Dalibora mi. Zrábneme peníze. To je tak jedno. To je dobrý náhodou. No, i ten pes souhlasí, vidíte to, i ten pes souhlasí. No jo, počkat. No jo. A co? My tam teda budeme s Patrikem. Ano. No. Na chodbě. Každej z jedné, z druhé strany. No, samozřejmě, počkáte až... A v momentě, kdy Zlata vyjde, no tak může zabouchnout. Aha.
No ne, tak počkejte, tak to, to musíte si nějaké páčidlo se musí vzít, nějaký šper, nebo něco, nějaká, to se musí nějak vymyslet. Jestli ona tam nemá kouli. Kde? Jo, na dveřích, jestli nemá. No kdyby tam měla kouli, tak... No tak, no, tak to nepůjde, počkej, tak to ale... tam nebude klikat tím pádem, že jo? No ale to, počkej, to se musí nějak to... V momentě, když je tam koule, tak tam není klika, že jo? No a jsou lidi, co mají i koule i kliku, teda tačko některý, to trvá tak. To ne, to si myslím, že tam nemá určitě kliku ani já. Kliku s koulí. No, no mohla by no, tak je, no, Petr, jsem tam dlouho nebyl. Když tak, no tačko, zase to nepřipomínej, prosím tebe, zase to nepřipomínej tohle, to zase... Hele, takhle se nedomluvíme, pojďme si určit to lídra. No, přátelé, já si myslím, že lídrem by měl být asi tady Patrik. Patrik je přece jenom o té policii, no, má proč, zkušenosti, má přece počkej, nějaké počkej, zkušenosti ne. S tím letím. Vždycky se to dělalo tak, mlíčí jsme to dělali tak, když jsme potřebovali lídra. Já zase sirk je tatkovi, že nemáme sirek na zbyt. Nemáme sirek na zbyt. Moment. No, tak, já si nám sirky do ruky. No, tak. Teď. Utrhnu. No, tak. Hlavičku. No, jednu, no. Tak kdo si vytáhne bez hlavičky, tak je lídr. Tak kdo si vytáhne cirku s hlavičkou, tak není lídr. Cože? Jak teda, počkej. Počkej. Tačko, to pleteš, jak to teda bude? Teď jsem utrh jednu hlavičku. No tak dobře, no a no, ten... A ten, kdo si vytáhne bez hlavičky... Bez hlavičky, tak ten bude ten lídr. Asi ne, to by mělo být takhle jasný, nebo lídr, nebo jak to říkáš. Tak no, protože více lídr, těch, ten... co tam... No ne, to přece více je těch, co mají hlavičku. Více je těch, co mají hlavičku. Tak. To nemluvím o naší teď společnosti, tam je to obráceně teda, ale... Teď jsem utrh tuhle sirku. No. Tak. No. Dám to na stůl a teď si každý vytáhne. No tačko, co dobře, jenom, že to tady každý vidí, že tahle je bez každý hlavičky. Vidí, že tady je to té blbost. Aha, počkej, no, tak to se musí dát sklovat někam do ruky, do dlaně někam dát, nebo někam, že jo. Dám si to do dlaně. No tak, nech toho. Tak. A murku, tak počkej, tak. Který ruce mám sirky? No tačko, to každý vidí, že zvlášť tu pěst takhle přece, tak pravý vidí každý. Teď si musíme každý vytáhnout tu sirku. No, přece. No jistě, že jo, no tak dobře, no, tak já tahám, počkej, tak začnu já teda, tak počkej, tak. No. Tačko, nebo, no to zase otevřel celý, ty to otevřel. No teď jo, no tak dobře, no tak jak, tohle. Tak jak si to asi můžete vytáhnout, když to mám takhle. To musíš přece dát takhle trošku, aby to vyčuhovalo. Vyčuhovalo, tak. No ale z druhé strany, pak je vidět zase ta hlavička, ty hlavičky jsou pak vidět. To sem. To se musí z druhé strany vytáhnout. Já už jsem to zapomněl, jak je hrozný tohle. Tak Patrik, udělej to, ty radši je to lepší, tak. A teď? No. Teď si vytáhněte. No. Teď ho vytáhněte. Tačko! Tak, počkej, tak taháme. Ty ne, no ty přece nemůžeš být lídr. No co bych nakonec nemohla být lídr? Já můžu být taky lídr, klidně, můžu být, co bych nemohla nakonec. No, to bychom rovnou mohli zavalit, prosím tě. To povídáš, já nahoru mám, tačko, já mám fištron, to já ještě mám fištron, to si nemyslí. Já bych věděla, jak, já bych se opřel těch dveří a to by tak ruplo, to by tam vlítla a toho chudáka dali mu na tam ještě bych na něj skočil, ha? No jo. To určitě, Boženko, ten na to čeká teda. No ale to není špatný nápad. No že bych... Nakonec to by šlo. A proč by to... A nepotřebovali bychom páčidlo. No případě... No, to je pravda, to by byla dělová koule. Tačko, no dobře. Tak, a bude svačinka odpolední. Mám pro tebe jablíčko. To si hodná. Vitamin C. Víš, že jablka jsou úplně nejúžasnější ovoce? Co? Ty třeseš, tobě zima. Ty jsi tak rozdružný. Ty máš takhle cvrklý jablíka, cvrklý jo. No jo, zima, mě taky zima. Aspoň oděvu, zlatíčko moje. Ne, pak se spolu zahřejeme. Víš, že máme, ano, odběr bude v 17:00, jako vždy. Zlatíčko, mohla bys mě malinko popustit. Opustit nebo popustit? Popustit. Dobře, já tě popustil, dopadl to jak minule. Pokakáš se, to ne. Zlato, ne. Vždyť já už jsem hodný. Opravdu? Já tak už jsem zapomněl na svou Ivanku. Dobře. A zase si
Měl jsi jít na svoji tu a vůbec si neměl vyslovat jméno. Promiň, no. Zlatko. Ivanko, vygumuj. Už na ní myslet nebudu. Dobře. Už nevím, kdo je Ivanka. Dobře, tak já ti povolím malinko. Už nevím, že to je moje... Víš to? Za sto, není moje. Za sto řek, no. Promiň, tak, počkej. Není no, moje. Ivanka, není... Trošku tě pustím takhle, tak? Tak, čekuji ti. Tak. Vidíš, že to jde? Pořád to třeseš, ale můj. Třeseš jak osika. Osika s tvrdým nebo s měkkým? Osika s tvrdým nebo s měkkým? No honem. Teď už s měkkým. Teď vždycky s měkkým. Češtinu jsme měli včera. A ty zase nic nevíš. Tak s tvrdým. A to seš policajt. A to musíš zapisovat pokuty a takový věci. No vidíš, a nic neumíš, no. Tak, papi, jablíčko? Tady máš jablíčko, počkej, já tě ještě omeju, aby jsme dostali nějakou inspekci. Už nemohu, to se nedá. U té zasrané intelektuálky. Nenávidím tyhle sečtělý krávy. Tady máš jedno sousto pro mě, jedno za mě, papej, tak. Děkuji ti, Zlatko. Ono, chroupáš jak králíček. Jsi tak rozkošný, jak králíček chroupáš. Druhé budu mít já. A co pak je? To šťav na toto jablko. Zlíbej mi šťavu zertu, dělej. Myslíš? Takový jakýsi lízink? Ano, takový. Jsi obsažně vtipný. Vždycky mezi 16 a 18 jsem vtipný. Tak, ano, děkuji. Tak, další bude za tvého policejního. Už nemohu. Velitele? Stačí. Ještě si nejedno? Ne, poslouchej, mám tady nůž. Nezlob mě, nebo to, ty víš, co já dokážu. No. Tak, a jedno zase já. No. Tak to pro dnešek stačilo? To je zlatá reneta. Kdo napsal za to renetu? Kdo to napsal? No? Co? Napsal? No? Kdo to na... Rubín, ty telátko moc slaví. Rubín! Co napsal? Rubín. Ne, Rubín. Trdlo. Ano, trdlo. Trdlo. Tak. Trdlo. Tak. Tak a teďka budeme číst. Můžeš opakovat po mně tyto věty z řeckých dějin, ano? Tak, ano. Svodrias měl syna Kleonyma, který již začínal dospívat, přitom však vynikal zvláštním půvabem a postavením mezi vrstevníky, poněvadž se právě do něho zamiloval Agesileus syn Archidamos. Svodrias měl syna, no, Kleonyma. Který začínal dospívat, přitom však vynikal zvláštním půvabem. A postavením mezi vrstevníky, poněvadž se právě do něho zamiloval Agesileus syn Archidamos. Agesiliásův. Počkej, jaký syfilisás? Žádný syfilisásus, ne? Ty jsi mi omenem spolk čočky, to já musím k lékaři, že já se tak bojím odejít. Proč to udělal? Víš, že si to čočky vždycky dávám na noc tady do té... To je sklenička, ty jsi mi to vypil, ty jsi takový ňouma. Ne, to bylo, jak jsi chtěla. Abych ti políbil očka. Jo, to se tak vcuclo? Ale... Říkala si, abych měl zpětný protitah. A vlastně máš pravdu. Máš pravdu. Tak dobře. Takže Kleombrotovi přátelé stoupenci týž politických názorů jako Svodrias se proto klonili k mínění. Kleombrotovi přátelé se klonili k mínění. Je mi zima. Mně taky.
aby byl osvobozen, ale obávali se Agesiala a jeho přátel právě tak jako mužů, kteří stáli mezi oběma stranami, poněvadž se Svodrias dopustil neslýchaných činů. To pro dnešek stačí a teď mi hraj. Mohla bys mi sundat, prosím tě, aspoň na chvilku ty vánoční řetězy? Ano, počkej. Tak malinko tě uvolním, tak. Tak. No. A zahraj mi něco pěkného. Šimra. Je to pěkné. Šimra. Jsem tvůj vánoční stromeček. Tvůj stromeček, ano. To vidíte, ano. Zvoneček. No. Zvoneček. Tung, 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 tung. Zvoníme. No. Zahraj mi, zahraj. To, co mám tak ráda. Víš, co myslím na to? Nevím, jestli to, poněvadž to není Ševčík. No, hraj. To mi se tady mladá. Promiň, ale už mi... Co hledeš tak vysoko? Ne, ten smyčec je celý už... Počkej, já ti... Ne, je... Nemáš kalafunu? Už je mastný. Počkej, nemáš kalafunu, prosím tebe. A co nejde? Ono, když je to mastný... Co, počkej, ty nešiko. Tak to jaksi nehraje. To musí třít. Třít o struny. Tak a hraj. Tak teď už to nepůjde vůbec. Ale prosím tebe. Hraj. Dovolíš? Ano. Jak to, že to nehraje? Do neborku. Tak sladké. V mé hlavě hraje Paganini. To je něco tak nádherného. Ta No, za Heideggera. Za Heideggera. Za Heideggera. Za Sartra. Za Sokrata. Za Sokrata bude teprv šťupta. Za Ivanku. Zase. Miláčku. Že tě plácnu. Promiň. Už ani slovo o Ivance. Ani slovo, tak. Hraj. Už žíně vyschly. Ano, už je to v pořádku, myslím. Jezus, mám to rozkošný. Telefon, počkej, zvoň mi telefon. To je Trilek. To je Trilek. Ale to je telefon, co pak neslyšíš, ten mobil mi zvoní. To je můj Trilek. Ale Trilek je krásný, počkej. Haló? Ne, to už teďka, počkej. Haló? Kdože? Hill? Ale pane Hill, bys asi na mě vzpomněl po takové době. No ne, to je úžasné. A co pak nového, že takhle voláte? Jak se mám? Mám se dobře. No, co bych se neměla dobře? To víte, pořád sama práce. Čedva. Slova. Pořád slova. Cože? Kant? On bude podepisovat Kant? V knihkupectví tady? No ano, u nás za rohem, ano, je to. No jak bydlím, ano, tam je to velké knihkupectví, ano. Kdy? Za chvíli? No to jste zlatý, že se na mě vzpomněl. Cože? Teorie rozumu, ano, má to. No to ne, to neznám, to... Já mám všechny věci, bude báječný. To tam rovno budou prodávat, no tak to já sám hned koupím. No a jdete tam, no tak to je to se svezeme spolu, to je úžasné.
Ano, ano, hned za chvilku tam budu. Jo, vy stojíte frontu. No tak stůjte. Držte mi místečko, pane. Vy jste zlatý, pane Hýle. Já se odměním. No, tak, Brůčku, budeš tak chvíličku sám, veď. Vydržíš to, já musím, přijel Kant a tady podepisuje svoje poslední dílo, Teorie rozumu. No běž, to je úžasné. Běž, milá zlato. Bude mi smutno, ale snad vydržím. To víš, musíš vydržet bez mě. Tak já tě maličku jenom takhle přece jako upevním, abys náhodou neměl cuky. Hurá. Tak. Teda, co to povídám? Co to bylo? Smutek. No proto. Smutek, ne, abys mi utek. Tak, já se mnou takhle navoním flakonem od Diora. Tak. A buď hodnej tady. Čtěj si zatím tady. Čtěj si, dějme dneska. Ano. Ano. Ano, Bráčku. Konečně klid. Konečně ta čůsa, co nechutné intelektuálské stvoření, které mě už tady drží tak dlouho, už je pryč aspoň chvíli klidu. Tak zase nic teda. To teda opravdu, to se ti, Boženo, povedlo. Povedlo, protože jsem obmlácená. No dobře, ale tak... Tak osundej mi tu kobylku, já mám takhle tady kobylku. To byl tak nešťastný nápad. Ale nápad to byl dobrý. Samozřejmě to byl výborný nápad. Ale... Mami, ty ses tak rozběhla, že fakt... Nezlob se na mě, ale zalehnout tak na Dalibora s dveřma, no tak to je jasný, že potom takhle vypadal, jak vypadal. No jistě, že jo, prosím, já jsem říkal, že to chtělo jinýho lídra. Tatko, tak co jsem měla dělat, já jsem se do tohoto bobula, já jsem viděla před sebou už ty peníze, co dostaneme, tak jsem do toho šla s takovou vervou. To už jasně máme nic to. Tatko, já mám tady kobylku, vyndej mi kobylku tady. No, co ti tam dělá kobylka? No tady mezi tím mám také kobylku. No to jsou ještě ty jeho housle. No, to jsou ty housle. Au! Takže zase z policejního koláče nic nebude, no. No jo, tak prosím tě, třeba oni neměli. No, to víš, že ho neměli, to je jasný, ale že ho, ty jsi ho tak zdevastovala, Boženo. Jo. Někde ho nechtěli. Božíka měla dobrou snahu, zas to přátelé nebereme takhle. Kdo nepoznali, prosím nepoznali, nakonec ho nepoznali. Přivedeme ho tam, no, říkáme, no. To je on, už jsme ho našli, no. Osvobodili, že ho Dalibora. A oni nám řekli, to není on. No. Takhle on se hádal dvě hodiny tam, prosím tě. A ne, tak já jsem mu ukazoval ze všech stran, že jo. Prosím tě, teď... No, teď to prosím tě, jsme ho tam nesli jak prkno. No. To přátelé, to se mělo vyřešit šperhákem a bylo by to, no. Nakonec samozřejmě, co tam asi zlata chudou. Ale že takhle držel, rozumíš, te? To mě fakt bylo divný. Já viděl tu zlatu chudou, no. Když tam potom přišla, tam byly vylomený dveře a chlapník, ne? To bych docela chtěl vidět, teda, to bych se pobavil. Já jsem spolehal na to, že aspoň ta Ivanka... Že ho pozná. No, já taky. No, ta taky nic, že jo, ta tam přišla. Oni, jak se to říká, Konfrontovali. A ona říká, že ho nezná, že ho v životě neviděla toho chlapa, no tak to tak je těžké. No. No a on opravdu byl k nepoznání teda. No já bych ho taky, jak, no to je turistický prosím, salám, to bylo hrozný. No teda, já, opravdu. To byla strašná placka. No, to teda jo. A jak on mluvil ještě tak... No, a to nám tady zbylo, ten Amur. Šejdrem, jak mluvil, viď? No Amure, tak no, máš po páníčkovi, no. No, vidíš, páníček, kdo kde je, no nakonec... No, to opravdu teda... To byl nerozum, to se mělo vzít páčidlo. Mělo se vzít páčidlo a bylo by to, tak. Že jo? To je klasické páčidlo a v klidu... On no tak šťastný, to se mělo, no to co se mělo, tačko, tak... Jinýho lídra. To ještě na mě strčil. Ale ne, nápad to byl dobrý prostě, ale ty se rozumíš, rozběhla mami jak... Ty dveře jsou no tam... jak mašina, no když se rozběhne, no tam vlítla... No tak jsem se snažila, no tak jsem se nafoukla a běžela jsem, no... Ty dveře tam jsou třísky z toho, to je strašné, přátelé. Tam v tom pokoji, tam to zalehlo toho chudáka, ty housle to rozbilo všecko. Teď on tam nahej, ježiš. To bylo směšný, ale jak jsme ho nesli, teď ten tam bimbásek, ten byl taky placatý. No, to bylo všecko placatý, úplně, ale kompletka, to byla, to jsem ještě neviděl. No, to opravdu bylo strašné, to nebyl jako člověk, to vypadalo. No jo,
No, já jsem myslel, tam taháme, tam přivedeme ho na tu strážnici a oni hnedka jako co, že to není on, no, tak to takhle dopadlo. Já jsem říkal, je to on, no, ta přišla no, ta jeho bláznivá. To byl on, že jo. No, ta tam sedla sluchátko telefonním taky, no, to je nějaká bláznivá ženská, ta je jeho to. Ivanka. No, potom, když se to dověděla, ta tam začala říkat, že ne, já ho neznám, vůbec ho neznám, nechci ani vidět. Ta vyváděla, ona ní koukala jak blázen. No jo, tam slupla všechny prášky. No jo, se klepla jak sulc. No, jo, přátelé, no jo, tak jsme zase vymňoukli. A zase jsme chudí, jako stejně jsme byli, jako kostelní myši. To je, přátelé, ne, my nemáme nikdy štěstí. Tolikrát jsme byli už na vrcholu, tolikrát jsme stáli už jenom vzít rukou ty peníze, ten balík těch peněz a vždycky. Nás ten pán Bůh nebo někdo přes ty a stejně možná prsty. Nic, prosím tě, žádný, ti říkám, hele, no. Možná, že žádnou ani odměnu tam pro nás neměli přichystanou. Tak co ty víš? Jako myslíš, že by tam ty peníze měli nebyly, tam, jo? Měli tam balíkách, ne. Něco tam měli. Tak nějaký. Se natisknu, ne, to není problém. Tačko, prosím tebe, to vytisknout se hnedka pozná. Policejní prachy, prosím tě. Každou chvilku někoho tam teďka chytnou, že měl falešný, takhle hlásili ve zprávách, že vždycky má někdo falešný, že platí. Jedna paní, no, taky to se stalo, teď se hádala s nima ženská, je možnost platit kartou, no a ona měla žaludskýho svrška, půl hodin se hádala u pokladny ta ženská, no a vůbec se nepopak, jim odvezli do blázince. Nějaká bláznivá to teď hlásili. No jo, no, nedá se nic dělat, přátelé, no tak zase, my prostě... No, chtělo jinýho lídra. Tačko, nech si ty lívry už na pokoji, prostě za to já jsem nemohla, no. Tak taková, že to byl takovej tlak to byl, že jsem prostě, se nedá nic dělat, no. To prostě nejde. Ty jsi vzala i půlku zdi, prosím tě. No tak co, tak to si. To měla stejně, jemně, stejně tam, jak se to vždycky dělá v těch... V tom baráku potřebuji vymalovat, to mají zašli celý už. V těch bijácích. Jak oni tam jsou připravení, my jsme jo, tam byli připravení. Ten Belmondo vždycky, byl, nebo tyhle no, ty frajeři, no. To je nádhera vždycky, jak tam vnikli vždycky do toho bytu a ty tam všichni byli překvapení, pak to sebrali. A... No fakt je, že takovou ráno jsme nečekali. No, já byl u jedných, že jo, ty jsi byl naproti, přesně no. Jsme to měli spočítat, jenomže ty jsi tam flákla do těch dveří, to se nedalo, to je jasné, to se musí jemně. Proč máme takovou svolu? Teď za chvilku jsou Vánoce, my nemáme na dárky, na nic. Takhle jako brigáru by ses měl najít. Teďka taky jsem, aspoň někde tam ve skladu, tam dělat někde... Nebudeme ho honit teď už to od Bicha. Bicha, hoň si, Bicha si hoňte, někde můžeš honit. Stalo se, stalo. Ale je to pravda, Vánoce se blíží a měli byste něco dělat. A když kopeš studnu a nenarazíš na jámu, no, to je to samý, no. No jo, tak... Co se dá dělat? Co se dá dělat, jo, tak... Ještě si ho vzal, ten to by mě zajímalo, ale co ten kotek najednou řekl, že se mu bude hodit. Mě zajímalo. No jo, tak to taky nevím. Tak se mu může hodit. Si nějak domlouval už na něčem a nějak mu... Že jo, co tam nějak... Jak se domlouvali, nebo že se sám pozval kotek? On tam volal na tu policejní stanici, no nevím, že jo? Nevím, říkal, že se bude hodit, no tak on ví všechno, že jo? No kotek ten... No jo, jako vzal pod paží a odnes. No jo. No to tam přiběh, jak dívej. No pak něco si domlouvali, jemu zářili oči, tomu dali bodovi. Je. Co to říkal, aspoň budu nějak užitečný, nebo co tam lel? No, něco nevím, takovýho říkal, něco že takový, aspoň jo, bude no, nějak jak může být užitečný. No to teda nechápu vůbec, no co, no tak, tačko, tak já nevím, tak jestli housle má rozbitý, že jo, ty se můžou vyhodit, to vůbec už nemá smysl vůbec tohleto, že jo, tak to já nevím. No pojď sem, vidíš, tak pánička. No, kdo víš, kde má pánička teďka, mi pojď sem, no, pojď sem, polez ke mně, pojď sem. A kdo ví, jestli to je teda Amur, že jo, to se neví, no. No. Dejme tomu, že to je Amur. Amure! Vidíte? Zbystřil. Vidíte? Amure! No. A třeba řeknu, Punťo, nic. No, vyčural se, no, skoro. No, takže, taky se musí aspoň jednou za týden venčit ten pes. Co to Růžena? Ozvala se Růžena? No ne, vůbec se neozvala, nevím, co ta chudinka malá dělá, pořád ještě tam je. S tou paní takovou bláznivou tam na tom oddělení, že jo, chudinka malá. Taky bys, měli bysme zavolat, kdy pustí. No jo, tak nebo jsem... už snad odjel, ne? No ten už je někde, teď už dávno točil prej v Dubaji někde, zase už tam blbnul nějaký ty... Co? V Dubaji točil. V Dupačkách? Ale v Dubaji, ale točil v Dubaji. V Dubaji. Tam točil nějaký scény veliký, nějaký to je...
Přátelé, chápete to? To jak nás... tam mají takový divný domy. No, no, nás točili jako Moskvu, no, to je urážka. U nás Práže, to je jako Moskva, jsem někde četl, to je nesmysl. No. A kde tady najdou Kreml? No. Oni se spletou Pražský hrad s Kremlem, takový skvost nádherný a oni to snad si spletou s Kremlem. Potom budou koukat, no pak budou říkat ty filmaři, až to uvidíte v tom světě ty filmy, to Rusko je krásný, pojďte se, co tam mají, no a přitom to je Česká republika, no. Přitom, já jsem vlastenec, ale říká se mi to tak těžko, ale nedá se nic dělat, no to je těžký. Prosím vás, tady jedno, jestli to Rusko nebo my, je to všecko stejný porád, co to povídáte, Mirečku. Teda, ale ty jsi mě teda, ale opravdu, bože, no... To jsem tebe, tak už o tom nemluv. Tak, ale no, protože no. Si na to vždycky vzpomenu. No, co? No já taky jsme, taky už jsme mohli mít veselý Vánoce pomalu za chvilku. To bychom se už měli, tohle, kdyby takhle. No, tak to muselo dopadnout, já se... A taky jsem... Kdybys měla držáky, tak se odrazíš od těch dveří a pinkneš na druhou stranu. Prosím tebe. Ona musí mít chcíplý myši. Ale, prosím no. Tebe, no tak co, no tak... Boženka na svůj věk má ještě velice. Velice, to, ještě to kypré je ještě pěkné, v podstatě, no, nikdo nemládnem. Co? Že nikdo nemládnem, říkám takovou moudrost, jsem řekl jenom takovou. No, mládí v mlází. Cože? Mlází v mládí. Co to povídáš, jaký mlází a mládí? No, tak mládí už je pryč všecko. No. Čekat jenom. I na dušičkách jsme nebyli. Tačko, taky jsme byli dušičky nedávno byli a ty taky jsme tam nezašli vůbec. A taky maminka čekala, že se tam zastavím. Určitě, malá tam čekala, že se zastavila. Na to pole nad jezerem seděl vodník. Pod večerem, svít měsíčku, svít. Dušičky, no jo. No jo, přátelé, to je všecko už dušičky. Dušičky. No. Pozor, mám rým, dušičky. Vy moje zlaté ručičky. No, to jsou jen takové. Vidíte, jak ten čas ti... Ježišmarja, my máme, my žijeme pořád podle jiného času. Vidíte, nový čas už asi 3 neděle, no jak dlouho. My žijeme skoro 4 neděle. No já si říkám, že je mi nějak divně. A čím to je? A ono tím, že jsme neposunuli hodiny dopředu. No vidíte, to když se musí přece, teď je nový čas, muž. Se musí posunout přece, nebo dozadu, to je teďka, dozadu. Ne, dopředu. No jo, tačko, je ono vás jediný čas a já jsem taky ne, taková celá nesvá. Aspoň to nemusíme zazdávat zpátky. No to je vlastně pravda. No ne, přátelé, ale to bychom měli ty informace přece jen, vám na čase nezáleží, ale mě přece jen ještě jo, mě se čas už zkracuje rychleji než vám, já jsem o nějakou tu generaci starší, to si musíme přiznat tohleto. To jako když máme takové filozofické okénko teďka v tuto chvíli, tak si to nemůžeme přiznat, že já... Pro mě každá minuta to, co pro vás hodina, to si musíte uvědomit vlastně v tomhle tom mém pozdě. Jo, čas ten, panečku, jede jak splešená vrtule v chodníku. Cože? Tatko, co tam veleš, seš opitej nebo co? No co? Splešená vrtule, co to pozdě? No jo, ne, si to vem, to jsou ty příjem, jo. Mě. Pusta rádio, aspoň budou zprávy, televize nám taky nejde, už 14 dní, já nevím. Když Patrik řekl, že to dá opravit, takže, a ne, taky Patriku, ten Patrik taky nic neudělá, prosím tebe. Ach to, mami, ty máš máslo na hlavě. Kde mám máslo na hlavě? Mám drdol, pěknej. Mám na hlavě akorát. A ještě další zprávy ze zahraničí. Dobrá zpráva přišla z Afghánistánu. Jednomu členu naší mise, Dalibor D, se díky svému neobvyklému tělesnému formátu podařilo proniknout do úzkého průduchu nepřátelského stanu. No hele. Protože se příslušníci Talibanu domnívali, že se jedná o koberec, zůstal dále na nepřátelském území, odkud pravidelně vysílá důležité informace. A jo. Jenom doufejme, že se brzy nezanese a nebudou ho chtít nepřátelé vyklepat. Dalibore, vydrž. A ještě další zprávy z domova. No prosím. No vidíš to? No tačko! Tak to by nám mohli... Máme hrdinu! To by nám mohli ale něco dát, ne, za něj? To by teda mohli. Já zavolám na Ministerstvo národní obrany. Tam je takový marastu, to je hrozný. Tačko, seš tady? Tačko! Ani někde. Mirečku!
Já jsem vedle, uklízím si, dělám si vánoční, předvánoční pořádek ve své duši a ve svém pokojíčku. No tak se ho dělejte, máte hodně, to máte do Vánoc co dělat, Birečku, ty vaši duši teda, opravdu hodně, no. Jo, šišmar, já mám tady potopu, já jsem se ani nepřevlíkla boty, bože můj. Zase to budu vytírat, má na všecko sama samozřejmě. Udělal jsem to sama, uklid si to sama. To říká vždycky moje maminka, taková dobračka to byla, já se na ní vzpomenu vždycky. No udělal jsi to, tak si no. Tak mě vždycky takhle učila. Mirečku, že zase máte ty moje pantofle? Že máte moje? Moje jsou tak roztrhané, že už jste... No tak si kupte nový. Máte nějakou za penzi, ne? Nebo co? No, to je hrozný tohleto. Za chvilku jsem u vás, Boženko. No to jo, nebo já u vás, si pro ty pantofle dojdu. Kdo volá zas někdo? Halo? Ruško, to jsi ty! No tak ty se taky neozveš, tak co je s tebou, prosím tebe, holčičko zlatá. No co je, no, je to... No já jsem doma, no taťka asi... Počkejte, mám nějaký zkaz od taťky. Jsme za dárkama, no to za dárkama, to je to, budou za dárkama tamhle u dubu, u puku, nebo v té hospodě tamhle, to určitě. Já, no a Patrik, no, přijdeme, nevíme kdy, no to si myslím, to určitě, no, tak to bude zabraný fernet tohle, jak se to jmenuje, určitě. No a co ty, jak se tam prosím tebe máš? Teď jsi říkala, že už... Jak zůstal? Jo, takhle, jakýho doktor... Doktora nějakýho tam... Bezvadný doktor, no tak počkej, ale... Jo, že už si... No a tak už přijď domů, kdy jsi hotová, byle, když ti jako si už v pořádku říkali, že už... No ten kruize, ten už je někde, ten už zase mezi tou, tam, tou smetánkou, tou, tam někde se tam válí šampaňským, ten už je někde daleko, no. No já vím, že tě nezajímá, to už dávno ne, no jistě, ale... No jo, ty pomáháš nějak doktorovi. Jo tak, a kde tam... Jo, ty u něj už bydlíš, no to je, jo, šišma. Tak ty budeš paní doktorová, no to by bylo terno, no to, no Mireček, tak já mu to říct, no to by ho třeba rozrušilo, třeba by ho ranilo něco, to já mu ani říkat nebudu, no, tak počkej, což a, no tak ty, šišma. Jo, ty mu tam pomáháš, ty tam, jo takhle, že tam, a to je, že je svazuješ? Ne, že jsi mu zavázaná, takhle, já jsem špatně slyšela, dobře, jo, takhle, že typa, no jo, tak to, no to se, no ale, a on je co, jak je velký, jak je, no povídej, je starý, mladý, jak, ani mladý, ani starý, no to je hezký, tak jako taťka asi, že jo, no, jo, cože, švihák, jo, takhle, no ježi, tak to je ten, to je pěkný, holčičko zlatá, to, a on je, jo, rozvedej, takže, a jo, jo, ona, že má jiný, no tak nám taky snad někdy ukážeš tady, nevím. A někdy už tak prostě aspoň se přijď podívat. Máš hrozně pravdu, no jo, oni snižovali počty, cože? Říkáš, jo, no jo, teďka jsem četla, že všichni doktoři jdou do Ameriky od nás, ne pěšky, a letadlem určitě, no taky se nedivím, že za pár šupů, co by tady dělal, kdo, že jo, no a kdo nás bude léčit? To přijde někdo z Rumunska, teď ani mě nebude rozumět, teď já mu řeknu, mě bolí v krku a on mě bude operovat slepý střevo třeba, holčičko zlatá. To budou tragédie tohleto. Co? No snad na Vánoce se objevíš. No to bych prosila. No tak ho přiveď. No jistě, no budeme rádi. Ježiš, paní doktorová, máme doktora, budeme mít v rodině doktora, holčičko zlatá, já jsem tak, a je ti dobře. Cože? Nedávej mi ho k telefonu teďka, ne? To on přišel akorát. Jo, ty jsi s ním ty ordinaci, jo, tak... Takže ho moc pozdravuje, budoucí tchýně, no, ježišmarja. Tak pá, jo, dobře, ozmi se, ano, pá holčičko, pá zlatíčko moje. Ježišmarja, to je nádhera. Mirečku, jo, vlastně ne. Co pak se děje? Ale mě je jenom tady, že... Růžka pozdravuje a už vypadá... Jak je to s Růženkou? Tak co se děje? Jak to je s Růžkou? No, no tak ještě pořád má takový ty přebludy. Cože, jaký přebludy? No má takový, jako ještě, jako že občas vidí takový a slyší tady nějaký takový hlasit. Jež to znamená, to je schizofrenie, to je těžká schizofrenie, to v tomto případě to jako je...
Cože to je? No to je taková choroba, to když slyší hlasy, tak to taky třeba někdo může říct, zabij hýla, ona to provede v noci, to já se s ní budu potom bát nocovat s holčičkou zlatou. No to už určitě si myslela, když byla zdravá tohle, pan Bedečku, to si nemyslete. Ale Boženku, to bych si vyprosil, já vás vždycky všude hájím a vy se takhle chováte, to vás není hezké. Sakra, no, to je opravdu, to je předvánoční atmosféra tady a oni šli někam na nákup, ty, že jo, ty panstvo tady. No na nákup šli kupovat ty fernety a rumy asi, no. No to bude teda zase, ty přijdou zřízeny. No, a co by tam se zalezli, jak nějaký ten, nějaký jezevec? A já si dělám pořádek ve svých. Já vám řeknu, co jsem všecko, člověk už zapomene, co všecko toho napsal. Boženko, to vám, to byste nevěřila, co člověk za ty léta vyplodil. No, pojďte s vámi, jestli s vám to, pojďte se podívat. Já vy to máte čurbe, ježišmaro, tady je knih, bože můj, to je knih. Tady máte takový, je, to spadlo tady, co to je? Hugo, jaký Hugo? To je Hugo, to je francouzský spisovatel, to jsou jedny z prvních bídníků ještě ve francouzštině, tady vidíte to francouzský, to ve francouzském originále, tady nádherné, to jsou takové, to jsou bichle, no to víte to, pak mám tady Standhala, vidíte? Standhala, jakýho Standhala? No ten červený a černý, potom tady vidíte všechny ty romány, tady co. Pak mám tady Feuchtwangera, to je všechno. Takhle už dneska nikdo psát neumí, ani by to nikdo nečet. To jsou tak tlustý knihy, že to lidi už vůbec nemají čas na to čtení. Dneska si každý přečte jenom, o čem to je a nezajímá ho, co to je hlavně, víte. Představ si dneska, já jsem viděl nějaký kluk, si představte, má brožurku a tam k maturitě a tam má jenom obsahy těch románů. Co pak to je obsah? Tam jde o formu, holčičko. Já vám vůbec nerozumím. Já formičky, já musím koupit formičky na... Lidi, musíme dělat pracny, bože můj. Pracny musím koupit formičky ještě taky. Ještě, že jsem mi to připomněl, Mirečku. Ještě, že jsem mi to připomněl. No, já už jsem, Boženko, pomaličku z formičky, jak tak koukám teďka, víte. Já už nevím, jestli ještě se pokusím o nějakou závěrečnou sbírku. Já vždycky říkám, že na poslední závěrečné, ano, uvidíme. No a tady... Tady máte takovej knížek, podívám, ty, ježišmarja, tady to jsou. Vidíte, tak to jsem začínal tady, víte, to jsou úplně ty první ještě. To mě bylo 10, si představte, Boženko, jsem napsal. Mravenci lezou po zemi, já šlapu po nich botou, mám prázdniny, jsem u dědy i se svým strýcem Otou. Prakem jsem střelil po ptáku, spadl hned bezvládně na zem, mám prázdniny, jsem u dědy, je prý už ze mě blázen. Včera jsem našim slepicím otrávil jejich zrní. Mám prázdniny, jsem u dědy, u boudy pejsek vrní. Pětečko teda, ale vy jste byl pěkný parchar, teda to vám řeknu teda. No to víte, každé dítě vyrábí různé skopičiny, že jo? Neříkejte, Boženko, že vy jste nic neprovedla jako dítě. No já jsem si hrála, já jsem měla nánu, takovou panenku jsem mi říkala nána. A já jsem se celý dny vyhrála na dvorku vždycky. Jsme měli dvě kozy. No s maminkou 4, ale to bylo tak hezký, to jsme vždycky si tak hráli a ta nána vždycky, tak ona měla takový mečavý, ona vždycky, když se mi pokládala, tak udělala aaaah! Ježišmarja, co je vám, Boženko? Ne, to dělala nána, aaaah! Takhle dělala. A pak si to ten stroječek tam rozbil, tak jsme to dali opravit a on pak umřel, ten opravář, to byl takový pan Hračička, takový od nás tam z městečka, no. To byla taková. No a pak jsem už měla takový ty větší hračky, jako třeba jsem měla různý takový kolíky, klacíky jsem si pořizoval, takový jsem měla takový, tak kuželky taky a taky takový stavebně, jednou taky takovou stavebnici, kde pak to ještě nebyly ty barby, no ty barbíny, kde pak to ještě ne, pak to byly... Každá barbina vypadá kurva dneska, to je strašný, prosím vás, to jsou panenky, to je úplně, to je hrozný, z těch kouká jenom nějaký, všecko, nějaký prachy vydělat, aby nějakého bohatého fotbalistu. No, ale Boženko, vy všecko víte tak černě, nebo... Ježišmarja, tady únor 48, co to je za báseň, únor? Zítra se soudružkou jdu, no to jsem byl pomílený hluboce, to jsem ještě ale věřil, to všichni věřili, Ježišmarja, takových bylo, který se odvěřili potom časem, no. Vidíte to, zítra se soudružkou jdu si na staroměstské náměstí. Klement Gottwald prý bude mluvit. Soudružka Věra se ke mně přitulí. Já pevně její ruku stisknu. To spojení bude jistota, mír srdcí, vidina světa bez válek. S častuškou radostnou a kronikou budování, kdy zasejeme pole semenem lásky, v Sovětském svazu a v dalších zemích pokroku. To jsem byl ovlivněný trošku hlasem a těma věcma, že jo, těma
Nebo no, to vůbec nevím, co to je. To se vůbec nevíme, co to za básničko, prosím vás. A to jsou básničky, které se nerýmují, některé se rýmují a některé se třeba nerýmují. No, vidíte to. Tahle to je z mateří doušky, podívejte, louka, to jsem psal v 56. Louka je v létě barevná paleta, zelená, červená, žlutá a bílá. Příroda, malíř, bez štětce, bez plátna, vytvoří na zemi největší díla. Vidíte to? A tam byla ilustrace taková, a tam byla ta louka. No jo, to jsem taky sbírala, ten časopis mateří, no to jsem ještě, mateří doušky, to byly takový ty, tam ty pohádky, vždycky maminka z toho četla. Já jsem se potom ve 13. už naučila číst, ale do té doby mi četla maminka vždycky pěkně. No, jo, panečku, já jsem čet od 2 let, si představte, Boženko. Já jsem... No neříkejte, Mirečku, že stačí. No já od 2 let jsem znal V, dvojité V, C a Z. No to mi to myslo nejlíp teda. Malé, ale myšlo špatně, to je pravda, to učitelka vždycky říkala, poletí jako dráček, pak se vrací takhle tou dolů jako zase, jako pak ta šňůrka vrací dolů, ale já jsem to pořád nemohl pochopit, ale ty písmena jsem znal od 2 let. No a ve 3 jsem znal už i v podstatě anglickou abecedu a ve 4 francouz. To neříkajte, co jste byl nějaký úplně takovej ten, to jste měl to IV. No, IQ, myslíte? No, IQ, to jste musel mít veliký, Mirečku. Já mám všecko veliký, Boženko. A dejte si ty hambáři jeden, prosím vás, ty naše řeči. Kdo to má poslouchat porád? No, vidíte to. Je Strahov, to jsme tak... Ježi, Strahov! Já to jsme cvičili jednou s taťkou. Já jsem cvičila a pak taťka. Taťka za vojáky, myslím, byl a já jsem byla za ty ženy z lidu. Jsem cvičila, no to byla takový ten obraz tý holubice, já jsem dělala zobák. To bylo nádherný potom tam taky. Potom pak jsme šli s tím do průvodu, jsme chodili s tím takhle. Strahov se zase rozespíval. Není tu nikdo, kdo by chvíli zýval. Oči všech směřují na barevnou plochu. Vůbec se nedivím. Můj syn. Ty můj hochu, že oči máš plné slz. Ta krása pohybu popsat se nedá. Každého ze židle, každého zvedá. Nedá se odolat těm dívkám se stuhou, co tančí valčík s důrazem na druhou. Holčičky v sukínkách dělají piruetu. Je to tak krásné, jen ať to nepoplet. Říká si školačka, co v kole se teď točí. Slzy se kradou každému z jeho očí. Dojetí hrdost na naši krásnou zem. V jediném pohybu to všechno půjde ven. No, to bude stát kilka v hospodě ven. Určitě potom zase. Mezi nás diváky té věčné krásy s tou ruskou zemí na věčné časy. No, vidíte, na věčné časy a jak to skončilo. No, někdo zvoní. To jsou tady, že nemají klíče, taky se divím. To je hrozný tohleto. No, to se divím. Ježišmarja, Dominiku, co je? Oni jsou hospody a mne už to tam nebavilo. Vypil jsem 17 Coca-Cola a už jdu domů. Už je mi z toho spadně. Já to věděla. Tak jsme tady, no. Co? Halo? Halo? No je to možný tohle? No tak my jdeme kvůli ním domů a oni jsou doma. No jo. Tak když na nás čekají 2 dny, tak... No dva dny, to jsme se tam zakecali, že jo, s Krupkou. No a Brbka se tam potom objevil, no a tak... No, se nediv, no. A proč jsme to vlastně šli? No přece pro nákupy nás poslali. No, jo, vlastně vidíš, to je pravda. No a máme nějaký nákupy, kde máme nákupy? No nemáme, když jsme nic nekoupili. No a jak to, že jsme nic nekoupili? Když jsme neměli peníze. No tak vidíš, no neměli jsme peníze, no tak jak můžeme kupovat něco, když nemáme peníze? To je výborný, tak bože nám mě pošle nakupovat, běž s Patrikem něco koupit a my nemáme peníze. No, to je přece... Já nevím, ta Božena, no jo, tak ať si to jde koupit sama, ať si tam jdou, ať si to teď chánějí tam, někam tam mezi ty, tam frmol takovej, rozumíš, tam ať nemůžeš ke stromu pořádně dojít, no mi tak namíchlo, rozumíš, tam furt střížem, krážem, každý nese nákup a každý nákupy a to, no, to mě vždycky tak, mě to vždycky tak rozčílí, ty, jo, oni všichni váteči tam hrajou koledy, jo, Ježíšku, panáčku, hovno. Jo, takovýhle Ježíšky, panáčky, tohleto, mě to vždycky tak, to... A teď je to přece táto pěkný. Ale prosím tě, pokoj ty, prosím tě, Ježíšek, no, prosím tě, Ježíšek, jo, Ježíška, jo, někdo, stejně na něj nevěříš. Já už na něj nevěřím dlouho. No, neříkej. A když jsi přestal věřit na Ježíška?
No když mě byl, asi měsíc. No to mi neříkej. Proč nám to tak dřív? Tak mi jak blbci s Boženou děláme ti Ježíška a ty už od jednoho měsíce víš, že není? No jistě. Protože máma vždycky řekla už. No. No jo, no, tím se prozradila, že není Ježíšek, že jo, když dělá už, to pak Ježíšek dělá už, že jo, já jsem vždycky měl zvonek, tak jsem vždycky, ježíš, to byly teda. No jak to vlastně bylo tati dřív? No jak to bylo dřív, no, no. Teď jste přece dělali Ježíška, ne? No říkám, že jsme dělali Ježíška, no máma, já jsem vždycky dělal Ježíška, teda, no. No, to víš, že to jsem teda, že jo, to kdyby se dozvěděli, že jsem dělal Ježíška, to by byl průser, ocho, to by byl průser. Proč jako? No, když jsi to slyšel u stromu, ne? Najednou se tam objevil soudruh, že jo, Husák. No, panečko, a ten kdyby věděl, že já dělal Ježíška, to by mě teda hnal, ti řeknu, to by mě hnal teda. A jak to bylo? No, jak to bylo? Jak říkám, no tak, ale neříkej to radši nikomu, jako že jsem dělal Ježíška. Ale dělal jsem Ježíška, pak ho chtěla dělat máma. No, jenomže to víš, máma tam měla takovýhle, že jo, bobule ještě tehdy, že jo, že tam vlízla k tomu stromku, rozumíš, jo. Já zacinkám, ona porazila ten stromek a bylo to v prdeli. Celý Vánoce byli v hajzlu, rozumíš, teď jsme to tamto, jo, teď, no, a já dělal výzdobu. Většinou jsem dělal já výzdobu toho stromku. Je, tati, to mi neříkej, že ty jsi dělal výzdobu. No dělal, to víš, jo, to víš, jo, to víš, já jsem, jo, to, když jsem byl ještě u lesáků, že u myslivců, tak jsme to vždycky sjeli, ty stromky, rozumíš, já to potom juházel z toho auta, lidi za náma, hele, to byly časy, ne, jako dneska, když to musíš jít tam někde na tržiště, rozumíš, takový nějaký pitomej stromek ti prodej za takový prachy, rozumíš, my měli 2 metry, 3 metrový, 4 metrový, no, pak to nikdo nechtěl, že, když to bylo 20 metrový, no, no, to je jasný. A ty jsi to vážně strojil? No strojil, no. To jsme si vždycky potom pohádali s mámou. To bylo šílený. Já tam dával vyznamenání, rozumíš, teď jsem tam dával broky, jo, koule jsem tam dával, panečku, ježiš, sama hvězda to bylo nahoře, to svítilo, že umíš ten srp, ten kladivo, hele, ono to blikalo, teda blikalo, jednou to bliklo, pak už to nebliklo, ale bylo to tam. No, a máma furt říkala, musíš tam dát koule. Já říkám, kdy jsem tam koule dal? No. Ale ne, to nám myslel jako ozdoby. No, prosím tě, ozdoby. Ne, taky ozdoby jsem tam dal, ozdoby. Takový, ježišmarja, jsem tam dal maničku odznak. To bys viděl ten odznak, jo? Tam Lenin, rozumíš, jo? A já ho tam dal takhle doprostřed toho stromku. To byly stromky, panečku. Jej, ne jako dneska. Ty Vánoce mě vždycky zničej, teda opravdu. Až mám z toho depresu. Myslíš jako depresio? No. Depresi, tyhle ty Vánoce. No. Boženo, udělej mi kafe. Nic není doma. Ano, vlastně. No, tak já si vydám. No, teda. Nebo co to tady je? Ještě starý ze včerejška. No, jak jsme vyrazili ke stromu, tak já si strknu aspoň tohleto. Ježišmarja. No, to víš. A Krupka, jak tam taky povídal, rozumíš, ten koupil něco. Ten něco koupil, no. My jsme nám nic, no. Tak když jsme neměli peníze, tak se logicky nemůžeme přece nic kupovat, že jo. To, a co bychom ji kupovali, tak i Boženě. No. Teď všecko má? No, má. Má to sice už teda starý, ale má to. Má pantofle, že jo. Starý, punčochy, starý. Jo, teď tu blůzu, pyžamo má starý, no tak já vím, že je to starý, no tak ale co? Ale má to. Tak co, čím by si ještě chtěl dělat radost?
Já nevím, třeba já nevím, nějakou blbost. Víš přece, když prostě lišíš takovou maličkost. A co bych jí dával maličkost, prosím tě, tak se všecko veliký. Všecko vždycky chtěla veliký, rozumíš? No, víš, no, to a co prostě, a mě to vždycky tak rozčílí ty Vánoce, to je zoufá, to je opravdu, jako to není možný tohleto. To není možný, jo, já si dám tu starý kafe aspoň. No, ještě jsem si tam dal tu vánoční, tu, co on to tam měl, takový to vánočního takovýho rum. No, vánoční rum to bylo. Ale to nebyl vánoční rum. Ale říkal tomu vánoční. No to se vždycky tak říká, jakože když je to před Vánocema, tak se říká, že jsou všichni vánoční. No všichni vánoční a všichni jsou takový jako hektický a všichni vyvolený oči. Všichni, no a dej mi pokoj a už. A vzpomínám, panečku, vzpomínám. No, já jsem to vždycky zapomněl, protože my jsme se vždycky sjeli v těch lidových milicích. To, když byly Vánoce, ale to teda frčelo, to ti to řeknu, těch vodek, ale zelených, jo. No, jenomže já jsem pak jsem se vždycky někde probral a ani jsem nevěděl, kde jsem, že byly nějaký Vánoce. Víš, já už si nepamatuju takových 10, no, možná víc. Vánoce, já si to pamatuju, tak potom, když jsem potom odešel z těch milicí, no. Pak jsem byl chvilku u těch myslivců, tam to teda taky jelo. Tam, když byly Vánoce, tak leží, to jsme tam postřelili. Počkej, koho jsme tam postřelili, on potom zemřel, on měl potom tu Mirhozu, Mirhozu Jater. Myslíš jako cirhózu? No, ježišmarja, těch potom, no jo. A tak my jsme mu pomohli, že když jsme ho zastřelili, tak vlastně měl pokoj, no. No, třeba je měl zdravý ještě, ale co víš, že jo. Já nevím, jak to dopadlo, já ho neodvíral, že jo. Jako to kafe starý. No jo, teď je vlastně včerejší. No jo. Tati, a jí přece víš, že Vánoce, když třeba padala hvězda. No, hvězda, když padala, no to padla. To hvězda padla, to ti řeknu právě. Ta už padla právě, když přišel ten nešťastný listopad. Jo, dřív byly Vánoce, to jo. Když byla zima, tak byla zima. Když bylo léto, tak bylo jaro. Nebo jak to bylo? No a když byl srpen, tak to byl teda srpen. To si teda pamatuju, ochu. Víš, to mi teda o srpnu něco říkají. Jo, když byly Vánoce, tak si jdem aspoň toho vajgla taky. No, to dělá Chal Krupka, ten to teď si tak voslintá. No. Jo, Vánoce. Mě to vždycky tak deprasuje, že opravdu jsem z toho úplně to. No. Vánoce. No, Ježíšek. Jak asi vypadal takový Ježíšek. No, jak mohl vypadat. Určitě byl malý spratek, rozumíš, teď měl na sobě ty křídla, tak vodlí vždycky, rozumíš, já ho teda hanál. Jako kdyby tady byl Ježíšek s těma křídlama, tak teda počene. To ti teda řeknu, Ježíšek, ještě by byl z toho průstem, co ty víš, že jo? No. A ten Gusta to řekl dobře, tam u stromu, najednou se tam objevil, no, soudruzi, co pak byl nějaký Ježíšek, já mu říkal, no nebyl, soudruhu, kde pak, no jo. A že v tom rouše se takhle vydrží, no, že si ho tam takhle nechávají. A ono to je dobře, víš, protože to je dobře, že ať mají pořád, jo, ať furt mají, jo, něco za něma, ať prostě pořád takhle, jo, ať si nemyslej. Ahoj. No, Růženo, copak? A nic, já jsem tady na skok. Kde jsou všichni? Kde máma? Ano, šli na,
šli nakupovat. Čau, ségra. Co tak záříš? No, co bych zářila? No ne, jsi úplně taková rozjančená. No ne, no prostě, tak jednak jsou Vánoce a druhá prostě jsem šťastná. No, no, to je šťastná, no já jsem celý dní. A z čeho? A nic. Hele, ségra, počkej, ty si úplně chvěš, počít ti zářej, hele. Úplně rudá. Co je? Neříkej mi, že v tom jsou Vánoce. Ale ne, prostě taky něco jiného ještě, no. Prostě... To nevíte? No, to nevíme, co je, co je. Já jsem tam zůstala, no. Když jsi zůstala tam, když už tě měli propustit? Ale ne, no prostě... Ten doktor, no, prostě... On je prostě bezvadný, jo. Já třeba k němu přijdu a on se otočí zády, jo, a jako jde tou chodbou a já jdu za ním a najednou on se otočí ke mně, teď mě chytne, jo, a teď mi třeba řekne, víš, že budou Vánoce? A já říkám, no to vím. No a co? No ne, jako, rozumíš, jako, že to prostě někdo řekne takhle, jako zvočí prostě do ucha, jo. Což mě strašně, to se mi ještě jako nestalo. Počkej, se hra jako zvočí do ucha. No, protože tam je to všecko jiný, rozumíš? Tam prostě je to jiný prostě, tam si prostě můžeš sednout, ale přitom ležíš, jo? A když ležíš, tak vlastně jdeš, jo? To mě prostě, to je úplně jiný svět, jo? A teď třeba když je klid, jo, tak je rámus, jo? A teď on prostě najednou začneš uvažovat o tom světě úplně jinak. Což je prostě jako pro mě fantastický, jako, protože to není tady ten všední život, který tady prostě tady furt jako prožíváme prostě a všichni jako si myslíme, jako Bůh ví, jako hrajeme si na něco, ale tam ne. Tam prostě, když seš, tak nejseš. Argot, nejseš, tak to už mluvíš jako Mirko. No jo, to zase budu v ty Vánoce. No, to jsem si pošmak. No, vidíš, nakonec. To jsem si pošmak, tu ti teda byla, řeknu. Z nakonec no, byla, dobrý. Hele, neříkej, že jsi to dělala. No, ježišmarja, jak by to asi dělal? Tačka to dělat nebude, ten... No, já to prostě... Dominik taky ne. Dominik to ale udělá už příští rok, se to naučí. To víš, že no, to naučíš, že jo, Dominičku, to víš, že jo, ale když to umíš, to víš, že jo. Přátelé, já to uměl, už jsem zase to zapomněl. Tak a mě tím pádem vystřídá Dominik, to je krásné. Víte, no. Jak ta příroda přirozeně pulzuje a funguje. Jeden život odchází a nový zas přichází, no, jo. To je nádherné. Dominičku, vy jste mě úplně vehnal, ale do voka. To si měl říct před večeří přece. No, já vím, já jsem vlastně... Takže, prosím tě, co to do tebe vělo, Růženo, ty furt jako, aby jsme zachovávali nějakou tradici. Někdy jsme nic takového nedělali. Dělali jsme, dělali, ale fakt je ten, jednou že... jsme lili fernet, se říkal místo no. Olova, to si pamatuju. No to vím. To bylo hrozný, to dopadlo strašně. Pak spovalil stromek, jsme málem vyhořeli. Pak to chytlo, ten fernet, to bylo nějaký, to byla výčetný. To byla tradice, to bylo. No 80%. Já to probrečela. Ne, nechte toho, ale... Já to došipala jsem brečela doma. Hele, fakt nechte toho, opravdu, jako fakt při štědrovečerní večeři se to prostě nedělá. No dobře, ale ty jsi úplně zjančená, prosím tě. No ne, prostě já chci, aby to prostě bylo, jak to má být. Prostě tady jabko, teď ho rozkrojíme, zjistíme, kdo bude mít hvězdičku. No a jak to bude dál? Dobře, no jak to bude dál, to všichni víme, to stojí stejně. To... Prosím tě, tati, fakt toho ne. Nech si ty výrazy. Přátelé, dovolte. Prosím. Dovolte mi pár slov. Já jsem neřekl před večeří, řeknu to teda po večeři. Nechte jsem byl, Mirka, fakt Mirko, promluv. Tak nedočkavý, tak hladový, já jsem nejedl od 23. prosince odpoledne, kdy jsem měl suchý chleba, co tady byl, takže pochopitelně mi tak kručilo břiše, že dokonce jsem si pustil rybovku u sebe v pokoji a moje kručení přehlušilo tóny varhan. Ale proč o tom mluvím? Je, Dominiku, promiň, já tebe sedím. Já jsem si říkal, no to má, jo, no, dobře, vidíš, Dominiku. Tak co? Dědo, Dědomine, říkaj. No, takhle. V této rodině jsem, přátelé, můžu říct, je to pravda, ano. V této rodině jsem... Hergo, to mi štosuje. Tatko, prosím tě, Mireček, mluví tak chvilku, se ovládej, prosím tě.
to měl, máš to v sobě a nerada bych to viděl na talíře zase zpátky, to jídlo. To šnostuje, no, vždycky smálí. Tak, Medečko, povídejte, tačko, buď ticha. Medeček bude dojímat. No, chci říct tolik, že... Nemáš teď něco na žáhu. Cože? No, mám kastroga u sebe, jo, já ti potom tam. No, chci říct tolik. Přátelé, no, nebudete mi to věřit, ale víte, že už jsem u vás, že u vás trávím už 19. Vánoce. Je to k neuvěření, ale opravdu je to tak. A já mám pocit, že ten život tak strašně rychle utíká. Já mám pocit, když jsem k vám přišel, že to vlastně bylo včera. V podstatě, že to bylo vlastně včera. Je to, no, to najednou před včera, 19 to, lety. To včera není, když to máš 19 let, tak to nemůže být včera. To on tak povídá. To je jasný, to je prostě jako obrazně to myslí. Mluv dál, Mirko. Mluv dál, dědo. No a chci říct asi tolik, zažili jsme všecko možné v této rodině, zažili jsme různé šervátky, usměřovačky, zase šervátky, hádky, zase usměřovačky a řeknu vám, zprvu jsem byl takový trošku, bych řekl takový, než jsem si zvykl, mi to chvilku trvalo, to já jsem z intelektuálního prostředí, mě víc říká George Sandová, než Retigová, že jo. No tak, Mirečko! Promiňte, Marie, já zapomněl, že to byl kričí jméno, já jsem, promiňte mi to, že jsem zapomněl. Proto. No, chci říct tolik, že... Nezývaj, tati. Nezývám, no tak poslouchám. No. Prostě... Nakonec jsem si na vás tak zvykl, že Vánoce bez... Kdybyste mě třeba vyhodili na ulici... To ne, Mirečku, to bychom nikdy, tohle to jsme neměli ani... Tak bych... No prosím tě, co povídáš, když jsi furt říkala, abych už vypadl. Tak si říkám, že by to velice teď. Těžko... Je vánoční nálada. Velice těžko tak bych to nesl. To. Já to nekazím, já jenom říkám, jak to je, že protože jo. No dobře, myslím, no tak ale nech Mirka mluvit. Že na Vánoce by každý měl někoho mít. Jo. A já když jsem byl celá leta sám třeba v pařížském hotelu La Garçon, tak jsem tam měl překrásnou sufražetku Jeanne de la Pierre. Tady se nade mnou rozkročila. Počkej, to byl, tak to bylo lepší než... To byl chlap, ne? Cože? To se zjistil za 3 dny potom, to byl podvodník. Jmenoval se Claude Fanier. Ale to cože? Je, to, ale tak to byla taková dobrodružná historka. Počkej, Mirko, to mi neříkej. To vám jednou budu vyprávět. No, byla to taková... To byl, jste musel poznat hned, ne? To byl transvestit, no v té době už to začínalo, že jo? No ne, to bylo no, tak, že... Transvestit. Co? No, no, jak říkám. No ne, to bylo omyl, protože ona... Transvestit, ona se potom převlekla, ona řekla zhasni, nebo on, já nevím, jak se to mám říkat teďka, jestli ono, nebo on, prostě ono řeklo zhasni. Ale fuj, tohle to fakt není vánoční nálada. No, ne, tak já bych to dál rozváděl, ale vy jste to chtěli probovat. No, počkej, potom, to nepleť, no a kdy jsi to zjistil? No, zjistil jsem to bohužel až po styku ráno, no to bylo... Hele, fakt toho nechte, hele. Dominiku, ale nic, neříkej, že to nevíš, prosím tě. Když teda víš všecko, tak asi tohle to asi víš. Mirečko, prosím vás, nechte tak něco, já jsem čekal, že něco bylo zasněžený z Čechy, aby tady nějaký transfer mál. No jistě, prosím tě, tam transfer teď v Vánocích. Počkej, teď je to taky vánoční, ne? No tak co, měl koule, no tak co? Tak to bylo taky vánoční. Tatko, prosím tebe. No. Měl zvoneček, že jo, Mirečku, zvoneček Maria, měl. Toho nechte. No ten měl zvonec, potom tě malým preštil, to bylo strašný. No, no a co budu nechte, povídat? Mirko, zkrať to. Nechci jenom říct tolik, že jsem rád, že jste tady zase se mnou a že bych tu ještě nějaký rok s vámi pobyl. No. Pobyl, chci říct teda. No, a teď, přátelé, teď bychom si měli nějakou tu tradici a měli bychom si, jak se říká, třeba máme tady pár jablíček, které jsme... No, konečně, no, jasně. V létě u silnice. Ještě bychom měli házet do každého ruchu. Kvůli čemu? No kvůli smrtkám, to se taky dělá. Lejt olovo. Taky jo, olovo. To bylo s fernetem, to bylo, na to bych nerada vzpomínala, tačko tohle. Ne. Tak pozor, tak Mirečku, hezky jste to promluvil, tak teďka budem krát jablíčka. Já jsem jenom chtěl říct, že opravdu tahle ta vánoční nálada mě prostě svádí k tomu, trošku takový jako nostalgii. A to, co tady říkal Mirko, tak musím říct, že já jsem třeba strašně rád, že je tady s náma Mirko. Děkuji. Já už jsem si na něj tak zvyk, děkuji, že si nedovedu představit prostě život v téhle rodině dál bez Mirka. A přál bych mu pevný, ale opravdu pevný. Pevný, takhle charakter. Ano, všecko, ano, rozumím. Co? No. Pevný zdraví. Děkuji. Jo, takhle. Děkuji. To hezky, tak to Patrik, jo, no. Tak... Patrik mluvil za srdce, to mluvil i za mě teda. Tak i za mě mluvil. Tak, to dá, no. Tak a teďka budem, tak. A přeju vám všem hodně zdraví.
Děkujeme všichni. Děkuju taky. No to se říká, no, no hodně zdraví, no. Tak, no ne, to je, prostě šťastný a veselý, to je, no. To je no to hezký. Taky, to se říká, to čtu všude, jdeš tamhle někde a furt šťastný, veselý, no. Prosím tě, no tak tu no, taky. No to by viděl, že by byli nešťastní a smutný, a... to jim nepřeje. No ne, tak Patrik to myslel upřímně, no. Prostě jako no, tak no, co? No dobře, no tak ale tak to vím přece, to si čtu noviny, jak taky všude čtou, v tom šťastně. Prosím tě, tatínek, to. Tak přátelé, uděláme si tu takovou tu tradici, že bychom si, my jsme jablko ještě tady nekrájeli nikdy, za těch 19 let si vzpomínám, že jsme nekrájeli. Ale jo, krájeli. Já už teď nevím, já možná, že už krájeli, nebo dále. Tak pojďme, tak no, kdo to začne? No to si nepamatuju, že bychom krájeli. Tak. No. Jo, je tam, panečko, no, tam hvězda, je, podívej se. No jo, jaká pěkná. Září, panečka, a Jadýrka jsou no, tam takový. Jadýrka, tak. Kaž teď já. Tak. Hvězdička. Ale úplně, tak ještě větší než tačková. Je, no, ještě je větší než tačková je tam. No, no kaž. To je jasný. Tak. No, jasně, hvězda, no, okay. Že dobrý. A teď mědeček. Tak, počkej, počkejte. Tak. Takhle to vždycky dáme. Takhle, takhle to myslím, no. Tak. Tak. Copak? Copak, mědeček. Kaž. Copak. Co je? No jo. Je tam... Ty vago. Je. Yeah. No tak to... To je křížak svině. To... Ježišmarja. Ale to byl nějaký omyl, to bylo hloupý jabko. To bylo hloupý jabko. To teda, Mirečku, co si... No, no jo, to... No mám vidíš. Po náladě, mám po náladě. Konečně, no tak, tak to vidíš, to tady moc dlouho dají nebudeš, víš? Tačko, prosím, nebuď si, ty se štada. No ne, Mirečku, to bylo hloupý jabko nějaký, to se stane jasně, někdy. Jasně, teďka ukrojím já. To je taková blbá tradice prostě vánoční, no, tak co, no. Ty jsi to vymyslela, ty furt jabko krájejte, ano, teď to vidíš. Já to třeba budu mít taky. Ne, tak já jsem to myslela dobře. Ale ne, tačko, já to třeba můžu mít taky teďka, podívej, hele, krájím já teďka. To můžeš mít. No taky tam můžu mít třeba, tak si štěpí to jabko. Počkej. No, je hvězdička, je tam hvězda. No, no vidíš, jestli tohle to jabko, co z toho kříže, jestli nám nemělo být obráceně, víš, no. Ale no, ne, dobře, nemělo, no. Ne, nemělo. No třeba mělo, co ne, víš. Ne, ale ne, prostě nechte toho, no, no tak prostě, tak. Hele, a ono to vypadá jako hvězdička, když to uděláš takhle, podívej se, nevypadá, tak ten nevypadá. Křížek vypadá jako, ale jo. No, ne, nemá to cenu, nebavte se, jste mladí. Mirko. Mirko. No ne, no tak co se dělá, dělat, tak mám na to právo, jsem starý muž, přátelé, co si budem říkat. No, tak. Nic, tak se stalo, no. Tak. Pojďte už do pokoje, Ježíšek čeká, čekám, co mi přinese. To víš jo, Dominičku. A já, hele, jdeme do pokoje. To víš jo. A co tam? Zazvoní, no, zazvoní Ježíšek. Jo, to víš jo, to víš, že Ježíšek bude zvonit, víš? Jo, ještě ten blbec věří na Ježíška. Že jo, víš, že věříš, víš? Co? Že jo, že věříš, víš? Jo, prosím tě, tatě. No tu víš jo, Dominičku, Ježíšek přijde, něco tě nadělí, to víš jo. To nějakou hračku. To já vím, je tam taková velká krabice, to bych rád věděl, co to je. Co jsem si říkala, co to tam ten Ježíšek přines, ta krabice, já nevím. Ne, no prostě to je překvapení, to je prostě překvapení pro nás, pro všechny. Jako, že to jako bude patřit všem, jo, to si, a jak si to asi rozdělíme? Tak pojďte už do pokoje, no, ne, pojďte, to prostě, no, tak pojďte. Uvidíte, nechte se překvapit. Musím zazvonit Ježíšek, tačko běž zvonit. Ne, Ježíšku běž zvonit, no, počkej, ale nemáme zvonek. Tak co tam vemte, no, ne, nemáme zvonek. Tak vemte. Počkej, tak vemte hrnec, hele. Vem hrnec. To bude teda zvoneček, hezkej, tak. Tak si vemte to lepší. Já budu zvonit. Dominiko, běž pryč. To zítel nevemte ze školy. Dominiko, běž pryč. Kam? No, běž asi ke stromečku, ne ti. Tak to, No, tak padej už. Za chvilku je tady Ježíšek a... Ale ne, abyste tomu někde říkali, že dělám Ježíška. No, to by byl průcer. Dej to sem, ukáž. A? Počkej. No, to je dobrý, ne? To je blbý. Tačko, prosím, to jak když... Ježíš, a co víš, jaký měl... Tak vydaně, když byla stávka kvůli jinu, že to dětem nechutnalo, co děláš, to Ježíšek tohleto. A co víš? To je teda opravdu, to já nevím, to jsou Vánoce tohle. No, ale prosím tě, nevíš, jaký měl zvonek Ježíšek, zvoneček? Už ten měl krásný nějaký, finkavej do celého tam kraje, to znělo. To taky, tak už taky se nalítal, no tak už ten zvonek je starý, no tak Ježíšmarja. Nechte toho, tak zazvoň. Jsme neměli s tím... No zazvoň, to bych asi spíš tak vedle, nebo já nevím. Tak ticho. Tak dělejte tiše, už je Dominik ticho. Čeká. Dominiku. Jdeš tam, Dominiku? Ano. Dominiku, připrav se. Už je tady Ježíšek. No kdo ho teda dělá teďko Ježíšek? Tak tačko, tak ťukej. No, nebo tak jo, zvon. Ticho. Ticho. Tak
Pojď, Dominečko, pojď už, jsme tady. Tak to jde to pryč, ten hrnec. Zvoním. No, dobrý. Je, stromeček tady, Dobrý. To je ví, Dominiku. Dominiček něco řekne hezkýho stromečku. Tak, něco nám řekni, než rozbalíme dáreček. Tak. Co to bylo? Já nevím, co tam je. To jsem byla já. Trošku nastydla. Budu zpívat tiše. Ticho. Už se zase těšíme na Ježíška. Co pak nám asi nadělí? No, co pak asi? Smrt. Bebečko. Co pak asi dostaneme od Ježíška? Hovno. To bychom rádi věděli. Já asi nic, protože jsem zlobil a naši šetřejí na automobil. To bylo pěkný. To bylo hezký. Mirko, nezapomeň potom ten gaz. Jo, dáme to furt tostuje. Něco tam mám. Kaprema, no, nevím, co to. Tak nic, tak, tak. Rydino, tak... Tak to musíme. Teď začneme tím. Já rozbarím. No, to jsem teda zvědavý. A čem začneme tím, tím velikým? Jo. Začneme tím velikým. No, tak. Tak dobře, tak. Tak ukáž. No. Já se to ujmu. Co počkejte. To je veliký. Počkej, Dominičku. Tak, rozbaluju. Tak. Ježišmarja, ten chlap! Bože můj, co tu dělá chlap? No to snad ne, tohle točku. No to se teda poseru. No to je, no to zrovna ne, jako že bych zrovna já, ale... Hrbo, sakra, co to je? Ne, já jsem vám, to je prostě můj dárek, prostě vám. No to ti teda pěkně děkujem, co to je, dobrý večer. Doktor Tichý. Psychiatr, doktor Tichý, dobrý večer. Dobrý večer. Dovolte, abych vám to takhle vysvětlila. Rodino. To je překvapení, já jsem se tak lekla. Ne, vážení, takhle. Já prostě, dovolte, abych vám představila moji novou známost. Ježišmarja. Jak jsem byla prostě psychiatrický léčebně, tak jsem se tam s ním seznámila a náš vztah je už tak daleko a je tak hluboký, že jsem si dovolila prostě... Mého známého, mé přítele, blízkého. Říkal, že to je trošku troufalé, ale ona Luženka říkala, jo. Stolu, no právě, no, já jsem vlastně ukecala, víš. Je to pravda. Takže vy jste z toho blázince, jo. No to je teda jako, to je opravdu překvapení. To mě připomíná, že takhle Rimbaud pozval Baudelaira jednou. To je něco podobného. No, tak. Tak to jsou teda dva šoky, jablíčko a teďka tohle. No tak řekni něco. Já jsem strašně rád, že jsem takovou to řekl bych originální formou k vám přikvačil. No, myslím, že takovou recesi. Jo, recesi, no. To jsem opravdu nečekal, ani to jste měl na jídlo přijít. My jsme všechno snědli, takže to možná znamená. V krabici, se tam ale udusil, vole. No, pravda, já jsem tam měl jednu dírku, se svou teda dvě dírky. No, my tam měli udělat dvě dírky, tři dírky teda, no, promiň, no. Ale vydržel jsi to. Kvůli tu by všecko růží. Jasně. Kvůli tu by všecko růží. No jo. No, to jako... To... Láska dělá divě, že jo? Hele, ty to nejak, brácho. Já si asi půjdu lehnout, já si stejně tu nedám. Ale musím vám říct, počkej, Mirko. Ten patří k vám? Ten pán? No, to je... Mirko Hill, básník. To je Mirko Hill, no. Je to, jak jsi říkala, že ten oprus. Což? Ne. Dobrou noc. Něco takový, ne, počkej, Mirko. Ne. To nevadí, kašlete na ně. Já jsem jenom chtěla říct. Líto. No, tak. Se to zkazil takhle. A stejně má křížek. No, takhle. Já jsem jenom chtěla říct, že můj známý, můj přítel, blízký. Ano. Jak ti vlastně říkají? Mě říkají Jarine. Jarin Tichý. Jarin léčil třeba, já nevím, Kopeckýho. Tak ano, Miloš Kopecký byl velký přítel můj. Ano, tak. A další lidi jsem... Další známý... Že jo, koho ještě? Tam byl taky u mě asi na 14 dní. Jo, Kajzer tam byl. No. Taky to jsme se skamarádili. Jo, no. Pak jsem byl na představení, co hrál s panem Lábusem, dělali takový šaškárny. No jo, tady taky jednou byli jsme pozvali, když měli ještě tu nějakou tu huhu, nebo co, jak s tím jezdili, no. To byla ta agentura nějaká humorná, nebo co to měla. No a pak taky tu Švorcovou, ne? Tu, jo, tam byl taky, že vidí pořád Rudě. Tak já jsem si říkal, že to možná bude vztekem, ale ono to bylo pro ně úplně nějak
podchytil. No to taky jo. Taky tam byla, no. Podívej no, na to, ano, tak tuhle za pultem, jo. No jo, tak. No jo, teď tam vyšly knížky nějaký voní, že jo, teď lidi úplně šíli. No to jsem viděla za bílého, lidi šíli. No a vidíš to? No. To je dobře, jo, vidíš, že lidi nezapomněli, vidíš to voděče, co by člověk neřekl, ne? Já taky nezapomněl, no, teďka běží v televizi, já se dívám no, porad pod pult. No, na to je. Jo, vidíš to? Jak by si lidi přáli, jo? Já ti to říkám furt, hele, ten kotek má pravdu. Ono se to jednou vrátí a začne to knížkama, to říkal. Jednou to začne za pultem. Já jsem vám přines takový dáreček. Je to směs koled, jestli dovolíte, já bych je teď pustil. No, tak to pusťte. Pusťte. Já jsem to pustil na zem. Jo, ono to upadlo. Tak, počkejte, já to takhle. Tak. Jo, vy nemáte gramofon. No, my jsme dávno už to prodali. To nemáme. Tak jsou... Dobře, tak si aspoň společně zaspíváme, takže... Narodil se Kristus Pán, vesemá se, z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Milečku, pojďte zpívat. To jdu. Života čistého, z rodu královského. Psychiatrický léčebný, to je vidět. Nám narodil se. Narodil se. Díky panu doktorovi tady zaspíval, že nás tak donutil. Ten u mě nebyl. Tak si připijeme. No tak, tak, tačko. Tačko, to už taky nevnímáš, ty máš pocit, že tady je, já nevím, batalion, vej, tady. Hezkej novej. Přáteli, tak taky na všecko dobré, hlavně na život, na život, na život. Já, jsem odvážný, že to říkám, na možná, život. Je to tak. Tak jo, zdravíčko. No, tačko, prosím, to... Teda, tači. Ne, na to má právo, jako psychiatr můžu říct, že to je Silvestra, že to na to má právo. Dnes se to hůže, prosím, dnes to je povolené. Tati, vem si aspoň kýbl nebo něco. No, opravdu, tačko, ten stráž. Přátelé, opravdu, no, to je celý zelený, co jsi jedl, ty jsi pil zelenou, to je celý zelený, to je hrozné, toto, no. Tak, přátelé, tak. Děda je prase děda. Na to se nedívej, to je moc ošklivý tohle. To je moc ošklivý, Dominičku, běž preč, no. Tak si připijeme. Růžko, pane doktore, pojďte si připít. Ne. Tak, takhle. Tak hezký nové. Na zdravíčko taky, pane doktore. Na zdraví, jsem strašně šťastný, že jsem této rodině, opravdu je to pro mě radost. Říkaj. Já jsem doktor Tichý. Jo, ty jsi ten Tichý. Ježiš, tačko, prosím tebe, běž aspoň vedle, to je strašný tohle. No, tak, prosím, ne, tak to... Můžu vám nějak pomoct, pane Tučhor? Můžu vám pomoct, jako lékař? Tačko, to nemůžu dívat, já budu z toho plít taky, to je strašný. Já odvedu. Dominiku, prosím tě, podved tati dědečka, pojď. Pojď, dědo. Pojď blinkat do koupelny. Pojď. Přátelé, to je hrozné tohle. To je opravdu... Co se ty moc toho nevypil? Já nevím, co dělal. To je strašné. No, to do sebe prostě leje, jak já nevím. Ale nakonec je ten Silvestr. Máme na to právo. Ne, no tak dobře, jasně, to víš, jo. Přátelé, tak... Tak jo, my vás teda opustíme. Kam jdete? Jdete ještě někam pít někam, nebo? Ne, to ne, ale už si asi půjdeme lehnout. Půjdeme si lehnout? Dobře, jak myslíš? Nebo jak chceš, jestli chceš pavit, nebo? Asi. Já, teda to jsem byla já teď. Dobře, tady. Já už ji taky teda trošku mám. Já si asi, teďka bude problém trošku, jak bude, protože Růžka spí v pokoji v podstatě se mnou, tak teď jako, jak se to bude řešit tohleto, že jo? Já teda můžu ještě zatím sedět, já v podstatě můžu tady ještě posedět třeba 2 hodiny s rodinou, že jo, klidně, zatím si teda, běžte si. No ne, takhle Mirko, on teda nezepsí, ale já bych tě teda ráda poprosila, kdyby jsi teda tady byl, tak ještě tak 2 hodinky.
Dobře, já se budu, já se... No, Mereček, my si ještě budeme říkat, pustíme si televizi, tam bude nějaká dechovka určitě, že jo. Si budeme říkat vtipy nějaký, co máme, že jo. No, chvilku, jo, tak hrabičky, hrabičky. Dobře, Jo, to víš se. Ne, mě to jedno. No, pojď si tiknout teda. Tak jo. A jsi tady beze mě šťastná. A nejen ty dvě hodinky. Tak. Teda už, já už mám teda taky. Já už taky malinko jsem, jak se říká, mám trošku naváto, ano. Já to se nedá, ale to snad ne. Co je, Patriku, co se tam děje? Celý to tam zeblilo. Šmarja, to je strašný tohle, opravdu, to je Silvestr, jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok. Jestli bude zvracet celý rok, to bude dobrý teda. Já nevím, chlastal jsem od co, 20. Já nevím, co tam dělá, teď skoro nic nemáme, co pil. To jsou ty konzumní vína, tam si tak od někud. Snad vyblil 20 let, nebo co? No to je strašné. Já jdu zaniště za něj. No, to je hrozný. Ruško. Ruško, to tak... Je nepromiň, ale to se stalo poprvý, víš, to není ano. U nás takhle jako, že by to byla tradice, taková silvestrovská, to není, víš. Takže, dobře. Dneska to prostě tato přepísknu. Takže... Mirečku, tak jo. Dobře, bavte se. Tak pojď. Tak jdeme. Mami. Tak zatím dobrou noc. Tak dobrou. Dobrou noc, děti, dobrou noc, hezky si to užijte tam vedle, že jo. Nemrkej. Dobrou noc. Co mrkáš, Dominiku? Ať vás blechy koušou celou noc. Já vím, co tam budou dělat. Ale no tak, Dominiku, co by tam dělali? Budou. Nech toho. Budou tam. Nech toho. Dominiku. Ne, neřeknu. Jsem slušný chlapeček. No, tak je hodnej. No. Tak. A nepřemýšlej. Tak. Jo? Jo. No. To tady. Mami, prosím tě, postarej se o Dominika. Pokakal ten chlapec. No, tak on vždycky, když mu to začne myslet, tak... Tady to koukám, tady to peče horem dolem u vás. Dobře, no jo, na to se zvykneš. Tak pojďme radši vedle. Taková tradice, víš. Ano. Tak jo, tak pojď. Já se možná trošku vošplouchnu. No, on tam je vlastně tatínek. No tam to nejde teď, no. To bys načich. Tady, pojď, tady. Ještě, co to tady je? Ještě, já Mirko tady nechal. Knihy, nebo co to je tady? Ne, to jsou... Co to je, Miláčku? No, to jsou knihy a fuj, to jsou spodáry. Ježišmarja. Ježiš, mu tady nechal pompu. O? Co? Nic. Ona říkaj, že... Ne, co? Ne. Říkaj, že to budeš potřebovat. Ne. Prosím tě, ne. Ty a pumpa. No, tu jdem pod postele, tak. Tak počkej, já jsem tak trošku. Co? No, to je to docela teplo, viď? No. A se sundám. Jsi udělej pohodlí. Já taky. Já jsem si vzal kravatu. Můžeš mi ten zip. Jo, ukáž. Já vlastně mu tam není, viď? Není. Aha. No, tak... No, tak zepředu. Chceš někde musí být, ne? Tak, kapičky, takhle. Tak. Jo, tady. Tak, jo, tady. Tak, už. Zepředu. Jo. Rekord mi tak guma škrtí. Můžeš mi, prosím tě, jo. Pomoct? Jo. Kladu. Tak, dobře. Jo, trošku níž. Jo. No, to sama. Víš, to můžete. No, ty vole. Dobře. Prosím tě, můžeš, já to nevidím na to, můžeš mi sundat kalhoty? Kalta? Co to je? Jako tu pásek, přemínek. Tak. No to vidím. No, ne, to je dobré, já už sám. Ne, já ti udělám. Ne, já už to je pořádku. To... Ne. To je dobré. Já jsem tvoje slyška. Jo, to bych nerad, ne, jsme rovnocené partnerství. Ne, já ti budu sloužit. To se nedá, ale... Pustav se. No, to kdyby si podařilo, tak... Ukaž. Jo, takhle. No, dáme pláceček dolů. Tak. Co to je? Nic to počítalo. Počkej. Počkej, ukáž. Já mám takovou jizvičku. Proboha. Ne, to od nic, pojď. Co? Nic, ne, pojď. Pojď si něco povídat. V čem si chceš povídat? Tak... Říkej mi něco o vašich. No tak... Naše, no co naše, jsi to viděl, no tak, no tak, tak já jsem se, jsou prostě moje rodiče. Jsou sympatický, tatínek. No, Mirko, trošku to přehnal, no. I Vánoce by taky hezký uvázal. Mirko, ten teda přijel jako by teda z Paříž, teda jel do Paříže. Ten starý pán. No, dost starý, no. No a tak ten tady teda zůstal. A on tady spíš s tebou?
No, tak to se nevšímej. To, prostě já jsem mu to všechno řekla, no, jak to mezi náma je. A, to byl můj vlastně takový jako prostě očím, no. On se stará o Dominika. Myslel se, že Dominik je jeho, ale není to tak, protože... On je nějaký smutný, ten básník. No jo, no tak je, no, tak to víš, jo. Když jsem řekl ten vtip, tak se docela nesmál o té smrtce, jak jsem říkal. Že... No jo, tak protože starý, ty já si na to čekám. Určitě smrtka k pánovi, on zazvoní, smrtka zazvoní a odevře pán, říká, co chcete, já jsem smrtka. Říká, ty do prdele, on si píše ano. Rakovina konečníků, tak to jsem moc nesmál. Já vím, to nezabralo, no. Pak taky ten druhý, po té kostře, jak to bylo? Jo, to taky to bylo, jak přijde ta kostřička. Malá smrtečka přijde do nějakého bytu a zazvoní a říká, já jsem pro vašeho křečka. Táhně ty hajzla, řekne ten pán, že jo. No. Potom zazvoní znovu, přijde malá kostřička s velkou smrtkou a ta smrtka říká, byl to tenhle. No, tak to se taky nesmá. No, to se taky nesmá, no. Tak to víš, tak... No. Tak jasně, tak on je smutný z toho, no, tak... Je. Jako my jsme spolu něco prožili a prostě najednou... Prostě, jako to víš, no, že jo, než to zkousne, no, to víš. Že tě mám, tak... Ukaž, sundej ty kalhoty, mě by to zajímalo. S tebou to je tak hezký, když jsme oblečené, je to s tebou hezký. Já vím, že jo, že jsme oblečený furt, tak jsem si jako myslel, že na nový rok... Jak na nový rok, tak po celý rok, říká. Já. No. Co ty potíš? No. Ty si potíš, ty jsi jak školák. Já jsem dlouho vdovec, nezlob si, já jsem dlouho vdovec. Jo, tak já jako nechci tě uvíc do rozpaků, to ne. Já myslím, že jsi zkušený jako psychiatr, jako víš, jako doktor, prostě tam máš plno takových případů, že jo. Musíš řešit taky sexuální otázky, taky přece ne. Taky se na tebe přece obracej. No to se na mě obrátili důkladně. No, teda. Když jim to třeba nejde, partner, partnerka. Ano, to se na mě důkladně. Ano, že jo, to se na tebe přece musí obracet. To řeším taky, to taky řeším. No tak vidíš, tak co? Tak si představ, že jsem jako pacientka tvoje. Dobře, tak co vám je? Doktor, ty mě co vám je, paní, vy se jmenujete Tlučhořová, jsem se podíval do záznamu vidíš, tady. No, vidíš, že ti to jde, najednou máš sebe vědomí, je, a co vám je? No. Tak co? No. Co? Ježiš, ty mě připomínáš toho. Koho? Jak se jmenuje ten můj učitel, Rozbřesk Tichý. No to je táta. Že to je můj táta? No to je můj otec. No je. No nebo fakt, a čím ti ho připomínám? No, připomínáš, no prostě hlasem. On takhle, no víš, že pravda, to lidi v telefonu se nás spletou někdy, to je pravda. Jsi mu podobné, no jo, Rozbřesk Tichý, tady jsem chtěla dělat zkoušky na damu. No. Jo, on říkal, že tam taková chodila nějaká. Na zpěv. Co říkal? Ne, říkal něco, že tam chodila nějaká. Tohle jo? Ne. Debil. Kaž. Já se tě musím... Co? Co? Nebudeš se na mě zlobit. Já ti něco musím říct. A to víš, že ne, když jsme spolu a tvoje, rozumíš, tvoje štěstí a neštěstí je vlastně moje. Jo. Štěstí, neštěstí, víš, musím všechno říct. Prosím tě, otoč žádný tajnosti. Otoč se zády ke mně teďka, já tady můžu říkat tobě obličej, když tady skoro takhle. Není světlo. Ty seš trafikanej. Dobře, já se otočím. Já to těším. Dobře. Teda ty seš ale zvíře, to jsem nečekala teda. Poslouchej mě. Rafinovaný. Poslouchej mě. Psychiatr. No prosím. Já, blázince. Já totiž... No, tak co, čekám. Já totiž nejsem žádný psychiatr, víš, já totiž jsem normální pacient v Ohnicích a já jsem chodil v Bílém Prahešti a oni mi to nechali a dovolili mi to, protože já jsem... Já jsem tam byl na kastraci. Já jsem pacient. Cože? Ty se zlobíš, viď? Otoč se ještě chvíli. No, to mě hovno platný, se otočím. No, tak mi to řekni. Normálně z očí do očí. Tak, no dobře, no tak. Jsem ti to řekl, z očí do zad. No tak teď mi to řekni. Já normálně, to, prostě, proč bys měl točit? No to snad ne. Tak si... No to snad ne. Promiň, já ti to musel říct, protože já... No. Ale já myslím, že i tak...
Já nakonec jsem si říkala, že nějaký divný, ale... Můžeš chodit s tím starým pánem a my se můžeme vídat jako intelektuálně. Žeš, jaký intelektuálně, no teď kašlo. Tak, já nevím. Žeš, intelektuálně. Děti, pojďte tancovat, snad... pojďte s hudbou, pojďte tancovat. Pojďte se tancovat, co je s vámi, jste takový smutný, tady co se děje. Taťka už tancuje, už se z toho dostal trochu. Pojďte, je Silvestr. Prosím tě, pokoj. Snad není vyždy tohleto. Pojď tancovat. Kašle na tebe. A půjdu s Mirkem. Mým domovem ticha je výška. No, jsi dobrý, vej, tati, už jsi dobrý. To víš, že jsem dobrý, no, tak na každý, to je lidí, vej, Boženko. Pojďte na tu rastinku. Já už taky Mirko. Taky pusu. Dobře, dobře, dobře. Kukač, tak. Už máme ten novej rok, víš? Ne, já to ti tady řeknu, Mirko. To jsme to, řeknu, to, přátel, já to vám jsme říkal. To jsme to natáhli, no, viď? No, máte kolikátý leden, aby tady ještě dožíváte, no, Silvestra, to je opravdu strašné. A jako tady je bořel, tady je řeknu. Pačko, já jsem to chtěl poklízet, ty říkal, ne, že se bude sedět, tak no. Já tak sed, no. No. Ve škole se nevaří kvůli mě, že tam nikdo není, teďka, no, to je těžký, no. Tak no, jo, tak... No, děti jsou doma, děti mají prázdniny ještě do pondělka. Ale ti může vařit prcková, ne? No, může vařit prcková, ale z čeho? No, teď jsme měli hezkého Silvestra, no, tak jak pak má vařit prcková, jak pak potom má vařit? No, jo, to se nemyslím, odkud, že by to jídlo spadlo z nebe? Ježišmarja, to všecko, ale... to vepřový, to bylo na ty řízky, no, no, to mělo být 300 řízků, my jsme sněli sami. No, vidíš, z nebe. Jsme se měli. No? U brousku za 300, víš, nebo jak se to jmenovalo. S tím ubrouskem, jak vždycky roten ubrousk. No, prostřice, no, prostřice. Taková pohádka. No, jak, to se mi líbilo, no. To by bylo, víš. To by bylo dobře. Ubrous, panečku, ale bych to prostřel, řekl bych ubrousko. Nebo šampaňské, teď. Jo. Šampaňské, teď, a už teď, by to, teď jak pořádku. No, jak ty pohádce, hrnečku vás, hrnečku vás. Výčepní kravice mi tady na servíru. Tak to bylo potom pití, to bylo hrozně. Na srdce s tím, ty ubrousko, bych mu takhle řekl, kdyby se flákal, víš. No, já bych řekl. To víš, že by se mu nechtělo. Ubrousko, kdyby ta ubrousek, tak by řekla, no. Ubrousko, já bych chtěla nějakého takového prince, no, jak jsem v těch seriálech, no, romantických, takového toho, který by pro mě přijel, no, tím takovým tím dlouhým autem. Dlouhým a pak autem. By mě jako tak nes do schodu, no, no, takového toho paláce, tak tím, by tě vynes do schodu. No, no, tak to bych třeba, to by byl silný chlap, který by chodil do těch furt center takovej těch, že jo, že by tam... Jo, takhle, jak teďkou tyhle ty, no jo, tyhle ty. No, to by mě vynes, teďka by mě položil třeba, tam jsou takový ty velký postele, co mají takový ty, víš, nahoře takový ty, jak jsou to, baldachiny, takový, no takový ty baldachiny, takový, a teďka by tam se na mě sápal, já bych nicí dělal, že ne, no. Pak by mi ho tam, jo, zesmál, já si vůbec nedovedu pomyslet. Takový ubrus bych chtěl vidět, prosím tě, to už jsi zaflákaný nějaký. Ale prosím, co povídáš, ten tvůj zaplákaný o těch fernetů, to by bylo, no, to by bylo takový jediný ubrus. Takový ubrus, žádná pohádka, jako je není. Co povídáš, a takový ubrus dneska nikdo nedělá. No, co by nedělal? Ten můj ubrus, ten se dá uplíst. Tak bych se ráno probudil a on by to pro mě přines snídaní. Prosím tě, co zlatým by přines, tam by byly ruský vejce. Teď by ještě svý vejce ukázal. Jo, ježišmarja, to by byla nádhera. Prosím tě. No jo, no, to všechno takový jsou pohádky, přátel. Ubrusy. To jsou pohádky tohle. No jo, to jsou pohádky, to je logický, že jo, dneska. Skutečně taková, že... Takovej neubrus neseženeš, že jo. Byly tady čtyři řízky, no. Skoro okorali a to je všecko. No tak no. Boženka zase musí za kluku nastoupit do školy, aby zase něco přinesla, že jo. Aby jsme měli, no, to bys měla teda. No já půjdu zejtra, až já jsem, no, řekl, já se natáhnu ještě kokně, jak má, tačko, kokně, jak mám žil na ty nohy. To jsou, ale to jsou, no, žil, já to vím, to víš, tak hrozně, já si musím něco dělat. No, ta no, kotkla volala, tak nám psáli, kotkovi, jak nám psáli. To máš jako rozvodněnej Nil,
prosím tě. Prosím tebe, co ty víš, jaké nylonky. Nylonky bych potřeboval, nylonky. To byly ponožky, ponočoky. To byly punčoky, nylonky. No, nebo ty, jak jsi mě, jak, byli, jak jsem nosil. To jsi čuměla, vidíš, jaký, jsem si vzal daronku. No, ten já, to jsme museli z Německa, vždycky, z Lipska. Jsme byli, vy mě na milicionářů, Lipských a našich, to bylo hezký. Jak se jmenoval? Herbust? Herbust se jmenoval. Herwurst. Nebo Herbert, no. Nebo tak nějak, no. Herbust to byl, no, to jsem tak křičel, Herbust, Guten Tag jsem mu říkal. No, byl z Drážďanu. No, já mám byl z Lipska, paní byla, Drážďan. Byla z Drážďan, tady jsem Drážďan. No, proto byla taková podrážděná. No, ale přátelé, to jsou vzpomínky na nic. To už dneska není, dneska nejsou ty šedevné formy, milicionářské, to už je všechno jiné. Naštěstí žijem ve svobodném státě. No, ale stejně, víš. Když přece jenom člověk se necítí tak, jo, když jsme vždycky přejížděli, tak jsme vždycky, jo, jsem zdravil, nazdar soudruzi, ano. Projeli jsme, jo, guten panečku, tak, guten tak, tak. Jako jsme já. Vždycky, ano. No, no jo, no, ne, panečku, člověk věděl, že něco přejíždí, dneska když přejedeš, tak ani nevíš, že něco přejíždíš. No. Jaký druze? Štrnku, nebo jaký hibernace, to... tady se čte, to je zajímavý článek, tady čtu o hibernaci, že to... O čem? O hibernaci, to je takový článek. O hibernaci neříkej, že nevíš, co to je? Co já vím, co je hibernace? Ty nevíš, co je hibernace? No, tak, tak, no to mi neříkej. Tam byla mladěnka na ty operetě, nebo na tom muzikálu, u hiberna... No, jak to, u toho, v nějakém tom domě, kde hibernou, hiber, co to jmenuje. No, ale u hibernou, ježišmarja, to je scéna. No to je scéna, to s tím nemá co dělat přece. No tak to já vím, co to je. Teď píšu, že do zemního spánku upadají nejen obojživelníci, pozor, nejen obojživelníci. No to vím, no. Drobní savci se píše zimní spánek, jako třeba ježek, křeček, sisel s tvrdým. Sisel? No s tvrdým je samozřejmě sisel, vyjmenované slovo, že jo. No jo, pír. A je schopnost je ve sněhu obstarat jako třeba srdec, speciální potravu či zajíc. Nebo tak nějak. Existuje přece jen jisté riziko, že umrzne. No. Svou, ano, tak třeba píšou, jak vypadají přípravy na zemní spánek. To je zajímavé tady. Je to různé, třeba křeček začíná schánit zásoby a to až několik kilogramů zrniček obilí. Tady čtu, vidíte to. Medvěd sice začne více žrát, aby získal pro zimní období dostatečné tukové zásoby. Co to čtete, Mrečko, prosím vás, to tady... No říkám, jak zvířete nocují, jak spí, celou zimu no, prospí ty zvíře. Celou zimu, jo. No, to vím. Prospí celou zimu a... No tak co, jako z toho pak mají z toho života, když spí takových měsíců, to máte, Mrečku, to od listopadu do dubna. No jo, protože my jsme tak, když jsme byli mysliveckým, tak jsme v zimě nenarazili na medvěda. No to já jsem jednou narazila. Málem, co? To jsme byli přece s ROH, no, jsme byli v Tatrách, si pamatuješ? Tak... No ne, to, ale to bylo v létě. No to ti málem vypad medvěd. To, prosím tebe, nechci ty řeči tvoje. To bylo něco jiného, to jsem nepleť. Češ tak sprostej, opravdu, no, najednou. No ale řeknu ti, Mirko, že takhle, víš, kdyby jsme my si takhle mohli přes tu zimu, jako schrupnout. Schrupnout, no, to by nebylo no, špatný. Tak, bohužel máme jiné uspořádání těla, že jo? No proč by měl ustát, jak by uspořádání, no to musí všecko fungovat stejně, ne? Akorát, že jinak vypadáš, nevypadáš jako sisel. No tak no, jako sisel teda, nevím, no, já teda a když je trochu, jo. Ale prosím, já vypadám... Vypadáš jak sisel, podívej. Já vypadám tady... Jaký mám jak Voltaire z profilu ale, a Sanfasu. Ale to zvíře neznám, ale Sislavin, máš to no. Takhle prvnu, tak ti to visí, hele. No, tak visí, to visí, ale to mi taky visí, tak co? To je přesně no, Sisel. Pačkat, ale opravdu, co to povídáš, Mileček, jaký Sisel, Mileček je člověk, co povídáš. No, tak to a já vypadám to... jako, jak vypadám já, pak prosím tebe, co by si myslel, no, jak vypadám asi. Jo, vypadáš jako Kundatra. Prosím vás, nechte toho. Boženka vypadá jak třeba jak no. Lvíčátko rozkošné. No, jo, lvíčátko s takovýma drápama, ale... Tačko, prosím teba. Jo. Co to povídáš? No, víte, jo. Když jsem jako holčička, si vzpomínám, no. Jsme dělali takovou královnu krásy. Jsme ve škole tehdy u nás na ves tam. Já jsem byla... Třetí jsem byla. Jako jsem se líbila takhle. Jsem měl takový šatičky maminkami. Mama, ježi, zlatá maminka, ježi, tam usnout, panečku, takhle, kdyby to šlo. Nepíšou tam něco, Mirko, o tom, proč? Já to právě tady ještě. Proč nemůžou?
Proč zimu nezaspí člověk? No, to je ono. Prostě to, na to není nastavený, píšou. Není na to. Zimní spánek vznikl během evolučního vývoje milionů. Revolučního, vidíš? Ale evolučního. To je ono, takže no, to je ono. A my jsme přece právně. Poměrně revoluční mladý. Vývoj, to chce. My jsme přece ještě poměrně... Jedině revoluce dokáže změnit vývoj. Rozumíš, to já to říkám furt. A my jsme ještě poměrně mladý druh, píšou, to píšou o vás, to já jsem starší, tak u mě by to možná šlo teda v podstatě, kdybych usnul, že vlna moderního osídlení Evropy pocházející z Afriky se stala v celkové perspektivě popřed dvouhým pár vteřinami, i když pro nás je to 80 tisíc let, vidíte to. Ať jsme se jako lidé rozrůznili na různé typy, přesto jsou některé naše metabolické dráhy dost konzervativní. No to jen tak, jako, že jsem říkal, no ale... No tak to víš, to zvířata, to je pravda, ty spí jinak než lidi. Zvířata, to víš, ty taky si neberou žádný, pyžamo si neberou nic, jo. Můžeme to zkusit, to když se to povede. Jako jak, když bychom si zkusili? No, že bychom se natáhli a zkusili spát až do jara. Když ta chvilku jako, Ruska, přijde Patrik jako, a sobě, tak... No, tak se napíše cedule, tak se napíše cedule. Nebudit, no. Jo. A počkej, tam, ty si tam přijdeš o nějakých zásobách, že jak si dáme zásoby. Já si dám do huby takhle kus chleba. Tatko, počkej, tak to já si něco udělám rychle, než teda... No, tak něco udělej taky, ještě, no, abysme měli zásoby. Nemáme, jsou tam ještě ty řízky tři teda. Tak, no tak si udělme, podívej, já si vezmu jeden řízek, narvu si ho do huby. Takhle teda, ale počkej, no ale no, aspoň vlastně ušetříme. Když takhle přece celou zimu prospíme, tak vlastně to ani se probudíme. No to víš, že jo. No tak na chviličku se probudíme a zase budeme spát a budeme na jeden, tak jas, hladu to. Víš, že jo, to víš, jo. To špatně, no, že musíme zkusit, hele, když můžou medvědi a zvířata a syslové a unatry a všechny tyhle ty jezevci, všechny tyhle tahavě, rozumíš, a spí, všichni chrápou. No, tak co bychom nemohli takhle? Tak co bychom nemohli taky? Já jsem do zásoby 17 gastrogenů, protože člověk neví, jaká zima bude. Jo, to mi taky šoupí jeden, já si ho nám takhle ke stolu. Tak a hlavně, jo, tak to zkusíme. Já ještě, no já to prosím tebe, poručka se něco uklohní. Jestli nás bude, tak mě to napíšte, já to napíšu, nebo... Tak mě pěkně namíchnou, jestli nás bude. Hele, když se probudíme teda. Počkejte, já to napíšu rychle. Rozhodli jsme se pro zimní spánek, nebudit. Tak zbuďte nás na mezinárodní den žen. Takhle to napíšeme, no. Takže, jo, takže, no, no. Takže rozhodli jsme se. Na mrdedede, že... Na zimní spánek. Ať nás bude, tak. Nebudit. Nebudí. Tak, budete nás 8.3. Já už začínám. Tak, počkejte. Tačko, počkej, se tak ještě dojestej ten kousek, ježišmarja. No, každý drobek je dobrý teďka. Já si ho dám do laloku. Tačko, když se zadávíš potom, náhodou budeš chrápat a chrápeš mi, tak chrápeš. Jako jsi se. Ale prosím tebe, budeš pak chrápat a najednou to do tebe spadne a já se nebudu budit kvůli tobě. Někdy třeba v únoru, koncem února. Co já no. Se můžu tobě budit, obováš se mě budit, abys taky neměl ty větry, to by taky bylo, kdyby si náhodou probudil, to bylo jenom hrozný, to bylo strašný, tačko, jak si najednou začal takhle, já se lekla, že něco se stalo. No, v únoru bychom se měli na chvilku vzbudit, tak vzpomenout. Pozor, já se klidu. Víš? Co? V únoru, že bychom se měli vzbudit. Jo, to byly ty vlastně vědecky. Aspoň na chvilku vzpomenout na fajfku a beranici. Yeah. Nechte to. Je, já už přátelé zabírám, já už malinko. No, tak kouším. Ještě ten jeden. Tady ještě jeden kastrogel se zakutálil. Nepíšou tam, jestli se obracejí z boku na bok? Ne, to tam nepíšou, to nepíšou. Je individuální. No, tak in co? Individuální. Jo, no, jistě to. Individuální. Já se obrátím teda tak. Tako prosím tebe, ty se otáčíš, takže celou postel takhle úplně tady počkej. No tak já hledám, jak nejlépe se k zimnímu spánku. Tak ty se takhle točíš, prosím, ty mě u mě umačkáš, jak pak já můžu spát? Já pak vůbec nemůžu spát takhle. No tak se otáčej, když se otáčím já, ne? To je jak režniči, přátelé, to je strašné tohle, to opravdu. Tak už zpěte. No tak už zpěte. To je důležitý. Když to umí sisel, tak proč by to neuměl člověk? Já to radši s ním. No, to jsou ty zástupy. Hrgot, já si to snět a teď co budu. No, to je jedno. Patko, buď sticha. Já už skoro spím. Kdo spí? Patko, už jsem skoro zabírala. Ty jsi hroznej tohle. Hlavně zimně, abyste spali. Tak jo. Vy
jdu zaplatit change, mě napadlo ještě, že šmara, musím zaplatit change, Ruška tato, tak už by mohla přijít domů. Jako držu boha s pizimním spánkem. Tak počkej, tak už. Já mám žízeň, já si musím něco vzít ještě na pice. No to nejde, to ale opravdu. Zpěte, zpěte, já přijdu za váma hnedka. Já si jenom tady. Tak, teď se natáhnu a budu spát. Už mě nikdo nespudí. Milečko. Ježiš, toto je tohleto, no tak... To mi řeček zase no, tohle není zimní spánek, co ty spíš. No, takhle neušetříme. Milečko. Já už nic necítím, já už spím. Dvě keva mouky, čtyři cukry, kvasnice. Soudruzi! Nechci tunel, ne, tunel, ne. Jak to, že to nemají, mami? Prosím tě, Dominiku, já jsem z tebe fakt utahaná, hele, opravdu. No to je šílený, čekáme tam na ně 3 hodiny. No, prostě teď je to jedno, ne, co je to za knížku? Mami, ale děda spí, baba spí, babička. Ježišmarja, no jo, podívej, Patriku. No jo, ale chrápou, rodino. Tati. Teda, oni, a tady nějaká cedulka. Mami. Mirko. Ale tam něco psali. Mami. Nebudit. Až na jaře. Co to je? Jsme v hibernaci. Ty to nejsou zvířat, tady jsou to lidi. Je to, počkej, jak v hibernaci, jako kde, no. Kde jako, jsou doma, ne, v hibernaci. No takhle spí přece zvířátka přes zimu. Jo, aha. No, ale lidi no, ne, lidi ne. Je takhle, oni chtěl, ježišmarja, to jsou šílené, jo, podívej. Nechali tu řízek, ten už bude ale starý, trochu smrdí. Ježiš, podívej, táta. Ten má úplně lalok. Tady. Vypadá jak jsi syl. No jo. Ty vole, to je dobrý. A co budeme jíst? Tak abych nakonec to zase bude na mě, abych vařil já. Žiju. Hele, Dominiku, ty si prostě teď běž lehnout, fakt. Já už tě mám plný zuby. Proč tam neměli toho Heideggera? Ježdy, je to jedno knížka jako knížka, ne? To není pravda. Já jsem chtěl tu, já jsem chtěl tu bez těch, jak je tam ten doslov doktora Hrůzy. A tam chyběl doslov doktora Hrůzy. Ježišmarja, no, 3 hodiny se tam hádáme, prosím tě, prohledali jsme všechny knížky, no, tak prostě já. Tak budeš mít tuhle, tu je to jedno. A tam je ten doslov a po je toho ze zoufalství. A to jsem právě chcel. No dobře, no, ale prosím tě, ježišmarja, knížka jako knížka, fakt. To není to pravda, ty, mami. Ty inteligentní děti, tak posrání, fakt, Patriku, to je šílený. No, tak buď ráda, že je chytrej. No, proto tě ráda, ano. Všecko ze strany dětské, když začne pedagogit, že to víš. A nezačím uklízet. To je horší jak kočka, když musíš kočkoliv je furt vynášet, prosím tě. S váma nic není, já se dočí z kanta. To víš, jo. Hlavně už zapadni ty. To asi pro tebe, ne? No proč pro mě? Třeba to je pro tebe. Od toho tvýho psychiatra. Ty mě ani nemluv. No ne, prosím tě. To bylo šílený, to byl hrozný Silvestr.
No počkej, a i tam přece něco muselo být, jsi to musela poznat. A ne, to přece, jak to můžeš poznat? To nepoznáš prostě, no. Normálně se choval úplně jako normálně, byl bezvadný, měl takovou, taky jako bezvadný hlášky měl prostě, no. Třeba jako, že mu třeba brněj záda, nebo že najednou, že mám žitky, a říkám, jakým žitky, a on najednou řekl, já, promiň, to jsi ty, a najednou, víš, najednou tam něco splanulo, jenomže to bylo na vrchu, jenomže já jsem se do spodku nedívala a to byla chyba, no. No. A oni mu to jako celý vzali? Já nevím prostě, no. Když prostě k tomu mělo dojít, tak najednou úplně změk. Mě tedy skla mu slza, zahýbali se oči, úplně člověče ta panenka mu sjela takhle do toho pravýho vinglu, jo, do 180 stupňů se jakoby otočila a pak zapadla. Bylo bělmo, asi 5 minut, pak mu to zase vyjelo ta panenka a spustil. Co? Kalhoty. A pak spustil kuzovou historku právě, no. Jak o to přišel, jo? No, jak prostě. Mami, mystifikace se píše s tvrdým nebo s měkkým i mystifikace. Tak si to najdi ve jmenovných slovech, ne? Díky. My, mít, myslit, myš, hle, míš, kopito, zamykat, peleněk, no, té, no, prostě. Nínatý, i ty, i čitý, no. Ečný, obý, i stej, čelý. No, to jo, takže měkký. Tvrdý, ne? Měkký, jako ten můj doktor, psychiatr. Fuj, vždycky, vůrosím, když si na to vzpomenu. Ježiš, tak to zvedni. Haló, u tu času. Cože? No, lepší vrabec než holub. Jo, to tak se z lesa ozývá. Aha. Jo, já mu spadá. No to nevím, to mi nedává smysl. Jo, no já se zkusím zamyslet, no. Aha, UPTA. Dobře. Co je? Ale, to jsou kódy. To jsou určitě kódy. Tenhle se mi povědomí, ale... Co vlastně chtěl, počkej, si udělám bříšku. Mami, disharmonie je s tvrdým nebo s měkkým? Tak se podívej do výjmených slov pop. Díky. Aha, jak se do lesa, tak se z jámy ozývá ale lepší v hrsti než... Aha, jo, tak to je táta. Co, jak se poznal? Lepší vrabec. Aha, no jo, jasně. Když vrabec, tak je to táta, jo? No. Myslíš ten policejní? No, jasně. Aha. A že se máme sejít, počkej, já si to takhle narychtuju. Ta. Takže tam chybí něco. No jistě. Tam chybí. O. L. I. C. A. Je. A co to je? U policajta. Vinárna. Jo, aha. Protože on mi ještě říkal, že Lucerna. Co je Lucerna? To je jaká to, ne, to dávali v Národním. To vím. Ne, to je pod největší Lucernou je největší tma. Aha. Takže tam se sejdeme. Nevím, co mi chce. Tak jo, já letím se hra. Ahoj. Ahoj. Dominiku. Dominiku! Co je? Nic, buď tam. Já jdu prát. Mami, píšu studii o nihilismu! Já tě vítám tady, jsem rád, že jsi přišel, Patriku. To je úplně jak v úle, to tady vzučí, co to je vůbec, tady tamhle, jsem poprvý. Tamhle sedí zrovna, vidíš. Tamhle sedí v úle, vidíš ho tam, no.
Kdo? No, Úl, tam sedí. Jo, no, jo, vidíš, jo, tenhle, tam, aha. No jo, proto to tak zvučí. Proč jsem si tě taky pozval? No, proč? Víš, je... Počkejte, něco si objednej. Jo. Prosím vás, dejte nám dvakrát bublana. Ano, se sodou. Děkuju. Tady se tomu říká... Bublanina. Ne, to je taková přezdívka. Tady jsme všichni kamarádi vlastně. Jo. Tady se tomu říká všecko, to je takový speciální já náplňový lístek. Podívej se na to, vidíš, tak bublan to je třeba, to je fernet se sodovkou, který se tam dolů naleje, jsou to 3 deci, víš, tak to se taková přezdívka. Sachr. Co? Jo, ten ale není, to je škrtlej dneska. No, tak to víš. No, tak to víš, tak proč jsem si tě zavolal? A proč jsme se nesešli? Tam máme u vás problém. Agentuře. Chlapče, máme tam velký problém, protože se rozbilo to zařízení, které ty lidi totálně svlékne. No. Jenom to, je to z Charkova, tak jsme posílali a to má na starosti soudruh Vozengrýský a ten má teďka nějakou choleru, nebo co tam něco chytnul, takže teďka to bude asi půl roku mimo provoz. Ten jediný tomu rozumí, tam to víš, tam je to složitá situace v té Velké Rusy. Takže zatím nemůžeme vůbec nikoho z ulice zvát k sobě, ke mně na stanici teda. Ano. Tak jsem si tě pozval sem do tady té restaurace. Je, tamhle. Koukám, tamhle někdo leží. Co? Kdo to je? Kdo to tam leží? Tamhle? To je Zivčák. Ten zase zkouší nějaký nový maniéry, to víš. No nic. Prosím tebe takhle. Jak víš, v poslední době se jedná o toho nového policejního prezidenta. Tak víte, články jako Kočko, Pes a podobně, to jsi si v Česku četl, že jo? Takže... Jo. Podívej, to vím, no. Proč jsem se tě vlastně zavolal? Haf, mňau. Já jsem se to už zkoušel právě. A jde ti to dobře, zkus to ještě. Haf, mňau. Výborně. Haf, mňau. Ano. Haf. Děkujeme. Prosím, pánové, tady máte dvakrát bublana. Haf, mňau. Tak na zdraví, ještě si připijeme, ano. Tak, haf. Ahoj. Mňau. Výborně ti to jde, ano. Tak, podívej se, Patriku, já si myslím, že ty jsi velice schopný. Ty bys... Ne. Co je? To je Langer. Langer, ano. Tam vidíš, Pecinu, to je ten silnej, tam takhle v rohu. Jo. Tam se baví se s Jonem a se Standou Grossem. Ten teďka prý vystoupil z toho ČSSD, prý tam měl nějaký malér, ale to už je dávno, to se teprve teďka nějak to vyšlo na světlo, to víš, to jsou takový všecko věci. Ochu, to je opravdu, to je všecko taková síť. To je takový velikánský pavouk, který ani já nevidím, to už je co říct. Přestože mám 17 dioptrií. No nic, no, co ti budu říkat. No já mám taky nějaký materiály. Jo? No, na naše. Jo, tak tomu jednou řekneš. Na Báťu, na Boženu. Dneska jsem si je pozval kvůli něčemu jinému. Já myslím, kvůli tomuhle. Ne, chlapče. Na Růženu mám taky i na Dominika. Taky? I na toho Prcka? Jo, taky. Já to všechno píšu. Dobře. Schovávám právě do archivu. Víš, chlapče, tak na zdraví. Dneska tam mají hodně ledu. To znamená, že by bublan byl u ledu, to se mi nezdá, to je nějaký symbol, lidi ještě přece. Já myslím, že snad je stínovej, no, uvidíme. No, chci říct tolik, Patriku, jak jistě víš, teď se jedná o toho nového policejního. Co tam policení? Je? Tam je zlomená sírka. Co? Zlomená sírka. Je to mělo být vaše? Je, promiň, to je nějaký zkaz. To bude zkaz od Langera. Zlomená sírka, stav se za mnou u stolu za 25 minut. No, to víš, to jsou takový všechno kódy, šifry. To je svět nás. No jo. Takový to je šedý zónik. No, co ti budu říkat, chlapče? Já si myslím, že by bylo vhodné, jak jsi víš, teďka se jedná o toho nová policejního prezidenta a ty bys měl všechny předpoklady tuhle funkci zastávat. Takže nevhodné teda. Ale Barková, zdravím, ahoj. Jo, to je ta bordel mama, jo. Ale ne, tak to všechno bylo jinak. No. Nebáčená ženská. To si myslím, vyslýchal taky, ne? Nebo já už teď nevím. Vy? Ne, to byl poručík Koniš. No já měl, jenom že vy jste mě odehnal. No jo, a rozkušná. No. Pak jste se s ním zavřel na 2 hodiny. No jo, měli jsme nějaké jednání. Ale potom, prosím tě, teď mě nepředuš. Jo. Takhle, podívej se, jedná se o toho nového policejního prezidenta, aby to nebyl nějaký ten kočko-pes. A ty v podstatě nejsi ani kočka, ani pes, ty jsi prostě takový... Co? Prostě Patrik. Patrik, no, víš, já si myslím, že bys byl ideální do této funkce, protože ty v podstatě, no IQ je minimální, já to mám dokonce napsané jednou zbyla, když jsme přece u té komise, pamatuješ si,
No, já mám 1-0 no. A ty máš minus 3-5, takže... No já, pak tě nějak opravili. Jo, na minus 3-7. No, tak asi takhle. Já myslím, že bys byl ideální pro tuto funkci, protože ty v podstatě nic nevyřešíš a všechno nás bude dostracená. No to je pravda. A tohle mě já jsem nic nevyřešil teda. No výborně, výborně. No. Ano, ano, no, ano. To mi nahrává, chlapče, no. To mi nahrává. No, no jistě, to by bylo úplně ideální. No to nešlo totiž, protože vy jste mi to vždycky vzal potom. No a já to nedořešil. Ano, to je právě, ano. Aha. No, a to mělo být. No samozřejmě. A já si myslím, že ty jako mladý, jsi mladý, perspektivní, nic nevyřešící a jsi úplně ideální, ideální. Ty bys byl u ideální policejní prezident. Chlapče, jdi do toho. Máš před sebou obrovskou šanci. Taťku, já vůbec nevím, jak dlouho spali. Jak jsme dlouho spali vlastně? Já nevím, no. Já taky nevím vůbec. Takže to nevyšlo, no. Prostě ty medvědi se mají, ale my prostě... Ale kdyby se mě nebudil, taťko, tak jsem ještě spala dál. Celou zimu jsem mohla spát. No. Přátelé, to je nesmysl, já jsem vám to říkal. To prostě nejde. Lidé nejsou zvířata, i když to někdy ano. To je to i horší kolikrát. To mě strašilo v hlavě, aby jsme neprošvili únor. To jsem si říkal, to bychom se měli aspoň na chvilku zbudit a vzpomenout. No to bylo to tvoje potom. To jsme zbudil, to by si zdalo jistě momilici. Tam si zval Palte. No, palte na tu buržoázi, jestli zval, a to jsi probudil potom, když si to křičel. No, tak jsem se taky... Ale byli jste teda dojemný, opravdu, jak jste chrápali. Mami, teda ty teda šíleně chrápeš. Ale mně se říká, že já nechrápu, já zatím, aspoň Ruška se nikdy nestěžovala, že bych nějak chrápal, to jako... Já že jsem chrápala? Taťko, řekni, chrápala jsem nebo co? No nevím, já jsem spal, ale chrápeš. No tak jako, jak to můžeš vědět, když ty spíš a ty chrápeš, ale hrozně, to je úplně hrozný. Jak to můžeš vědět, když spíš? No já jsem nezabral dlouho, protože ty jsi tak chrápal, že jsem nemohla vůbec zabrat. Víš, aby jsi nemyslel, že... Chrápeš tady taky, tati. No, dobře. To víte, že nakonec, tak když se spí, tak se chrápe přece, ne, to jako, za to člověk nemůže, když přece si lehne, tak když je bez sebe, to jako ne, přece, ne. Samozřejmě to neovládá to, co se děje, to má třeba nějaký výtrus taky v noci starší člověk, to samozřejmě se stane, že jo, všecko tohle, to nemůže ovládnout ten člověk, že jo, no, ale víte, že mi tak ručí, protože já bych si dal, slyšíte to, přátelé, slyšíte, jak mi ručí. Já ještě dojídám z laloku. No ty jsi zasyslil, ty jeden syslo, taťko, ty máš zaobrat ty laloky, ježišmarja. No, kdo to zvoní, to budou asi Kotkovi zase. Ještě nepsáli, letos poprvé, ještě takhle vždycky Hello? Psáli, ale letos nepsáli. Halo. No, to je to. Jo, dobrý den, paní učitelko. Co pak? Co se stalo? Dominik, že není ve škole. Co je? Že se ztratil? Jo, dobře. Ano, my půjdeme tam, ano, jo. Pojďte si někdo se mnou zahrát domino. Růženo! Pojďte si zahrát domino. Růženo, pojď sem, co se děje? Teďko volá učitelka, teď volala. Co je, a co? No, co se stalo? Nemůže se dopočítat, Dominik se ztratil. Co se stalo? Byli před školou, šli ven ze třídy, pak šli zpátky, ona je přepočítávala teď, co mi říkala, a říkala, že Dominik chybí. Že tam není Dominik. Ježišmarja, no nebrně, co ta učitelka, no prostě to je šílený, a jak prostě není? No není tam prostě, no tak ten... No tak kde by asi byl, pro boha. Že prej to ztratil. Ježišmarja. To je šílený, ty učitelky, chápeš to? Tak nade prostě s dětma, rozumíš, a ona to neuhlídá. No to je teda průser, no a co teda budeme dělat? To je strašná nezodpovědnost. No to je, no to víš, jo, Dominiko, co teda budeme dělat? Já nevím, no tak říkala prej, aby jsme přišli do třídy, že jo, že nás čeká, že to nějak musíme řešit. Řešit. Ježišmarja, no tak jak to můžeme řešit? Kluk jednou nepře do škole, už se oj na střešil, tak někde se zatoulal, ne? Třeba, že ale prosím tě, to není sranda dneska, prosím tě. Někdo odvede někam, to víš, jak to je. To je ty úchyláci nějaký. Dominik je pěkný, prostě, když je trošku zažaloutlej, prostě, ale je pěkný kluk, víš, Dominiku. Jsi pěkný, no. Každý by tě slupnul, to víš, jo. Máma tě brání, neboj se, my tě najdeme. Neboj, Dominiku, hele, víte co, pojďte, sebereme se mnou do školy, třeba už tam přišel, já nevím, nebo něco prostě, ale pojďte dělat, tati, neseď tady. No, neseď tady, no tak co mám dělat, no tak dobře, no tak tam běžte, Patriku. No jo, tak já půjdu s tebou, ségra. No tak jdeme všichni, no co, bože, no taky. No tak samozřejmě jdeme. No samozřejmě, já to taky přece nebudu. Tak, když se Dominik ztratil, no tak to musíme dělat. Tak přece chudáček, chlapeček, přece někde. Ježiš, já už někde vidím, že ho někde mají na roštu. To by se zbláznilo. Ale pojďte teda, pojďte. Tak jdeme, no tak pojďte. Ježišmarja, tak já na vás čekat nebudu, už jdu. No jo, tak se nezbláznilo. Počkejte na mě, prosím vás. Dominiko, ty pojď s náma, pojď s náma. Jdu, to je zmatek nad zmatek. Thank you.
Já jsem třeba se zoufal. No tak to... asi tady, no, tak kde teď můžou být, no tak nějakou cí. No pojďte tady, ne, pojďte za mnou, já vím, kde to je, no, to je ve druhým patře. Ve druhým patře, je kabinet, taky to nemají být, tak to je hrozný v těch školách. No. Matiku, hele, pojď sem. Co je, sekra. Hele, podívej se, když tady nebude, jo, tak normálně půjdeme na policii. Ty jsi měl být policejní prezident, ne? Tak tam máš teď nějaký kontakty, ne? No, jsem měl být, no, to mě prostě navrhli, jako, že bych mohl být, jenomže... No a proč jsi nebral? No, proč jsem to nebral? To je taková škola, kdybys byl právě v televizi, bys byl na obrazovce, to by se na tebe podívali. No to jsi ale blbej, no, ty jsi měl být policejní prezident, nebo co? Ale ne, jako měl jsem prostě... No můj táta prostě, no, policajt. Prosím vás, hledáte někoho? Jo, ano, prosím. Dobrý den. Prosím. My hledáme, takhle my hledáme, my za paní učitelku od... Kterou? Třídní od našeho Dominika. No ale jak se jmenuje ta kantorka? Patučková. Kde? Patučková. Patučková? Patučková. Ne. Patočková. Ne, ta tu neučí. Patočková tu neučí. Ne, to se pletete. Patočková tady neučí. Ježiš, tak já nevím, jak se jmenuje. No, ježiš, tak to musíte vědět. Taková vyšší, bezbariárová. Tak nevím, já opravdu nevím teda. Aha. Tak si vzpomeňte, jak aspoň vypadá, tak ji popište. No, no prostě má takový jako plášť, měla bílej. Takový jako čtvrky. To je trnišovský učitel. Tvrky. To je trnišovský, to je, ale asi, to je muž. Takhle... To je muž, ale to je trnišovský. Jedno prostě nemá níž měla. Jako... Ne, jo, já už vím. To je paní učitelka Houtková. Pojďte se mnou. Jo, Houtková. Pojďte, teda, no. Ona teďka má, ona má volnou hodinu, bude ve sborně. Pojďte se mnou. Pojďte. Jo, tak pojďte. Pojďte, tak pojďte. Děkujeme vám za ochotu, že jste tak nám se ztratilo dítě. No. Tam, ne, bylo, já už mám velký dítě, tady, ale to je jako teda vnuk tady se nám ztratil, tak jdeme. Pojď, tak tady prosím, tady se čukujte, tak podobná, no. Naschledanou, šťastné pořízení. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou, jste laskavá, jste moc laskavá. Hezký den přejem a půl rok celý. A rok vám přejem hezký. Patučková, prosím. No ne, tak já nevím, jak jsem to zblblá, no. Tak prostě, já mám nervy, ale prostě Dominik je pryč. Zaťukejte, prosím vás, zaťukejte na ty dveře, už nechci těch řečí. Haló. Dobrý den. Dobrý den, prosím. Dobrý den. Jo, vy jste Tlužořovi, že jo? Já se tady poznám, no, tady paní Růženu. No, prosím vás, já jsem... Tak co se děje, paní Čelko? No, já jsem ráno počítala děti, už chybí nám Dominik. Ježiši Maria. To není možný přece. No ano. Prostě Dominiku, teď se do toho nepleť. No. Čili dobře, vy jste se nemohla, a vy jste byli venku prostě jako všichni. My máme vždycky první hodinu s dětmi, takhle chodíme, vždycky máme, dneska je teda středa, že jo, tak máme první hodinu a máme takovou výuku v přírodě. Tak do té přírodové jedy chodím dětem ukazovat stromy a lidi. No. Patryku, pojď sem. Jo, já si to zaznamenávám. Čili, v kolik hodin jste vyšli ze školy? No, hned po té osmé jsme vyšli po té osmé, já si to píšu. No, píš si to. No a najednou počítám děti, že jo, děti, já se nemůžu potom počítat, ano, teďka říkala, a Maruška Chytáková říká, chybí nám Dominik. To stane nemožný. No je to možný. Počkej, Dominiku, teď se do toho nepleť, no. Teď je vyšetřování. Přátelé, to je hrozně, dobře, paní učitelko. Dívala jste se po něm, nebo... No tak já říkám, tak kde by byl, tak asi nešel, tady zůstal. Někdo, no. Tak asi, že je někde doma, tak jsem s tomu volala, že jste nedopočítal, že nám chybí dítě. Ano, proto jste volala. Nevšimla jste si něčeho podezřelého venku, třeba nějakého chlapa nebo nějakého uchyláka? No, já nepoznám, to je dneska všude, to víte. No, někdo s pláštěm takhle, ne? Co? Neházel někdo takhle s pláštěm, jako... No, to jsem si, to jsem si... A to jsou ty uchylní muži, že takhle dělají třeba... No jo, to jsme taky dělali. Ale to by takhle neházel, prosím vás. To dělá takhle, koukněte, takhle se to dělá. Jo, tak to prosím vás. Ježiš, Mirko, jsi nevzal kalhoty. Prosím vás, že starší pán mu se nevzal kalhoty a teďka tady takhle dělá bububu na lidi, no. Běžte se domů vůbec, Mirečku, děláte ostudu jenom tady. To je hrozný. Ježišmarja, to bylo hrozný tohle, to se vůbec netahejte. Nezlobte se, paní učitelko, to je... Já jsem stará pana, já to nejsem zvyklá, já pomtlím. To mi neříkejte, vy jste stará pana, jo. Prosím tě, tatě. Vy jste stará pana, no to je nádherné, já bych vás omladil. Ale ne, dětku, jeden, nechte mě bejt. No, tak se ztratím, já nevím, co budu dělat teďka, já to nechci být na svědomí. Tak půjdeme na policii, musí to samozřejmě nahlásit. Musíme na policii. Přesně tak, Dominiko, máš pravdu. Jdeme na policii, děkuji vám, paní učitelko, děkuji. Naschledanou.
Prostě ty šílený, chápeš to? Prostě ty rozumíš, to prostě jako si ježiš, já jsem omlouvám, to mě skleru zapracuje. Teda, opravdu, Mirko, tak to bylo dobrý, ta úplně, vodí se na starou panu, ta si to s ní seklo. No to teda, to byl, tu trefil má na myšlela chudinku malou, ošklivou. To bylo dobrý. Přátelé, nechte to na policii, jde se na policii. Vstupte. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tlučhozovi. Tatkoze. Ruško, mluv. Takhle. Dobrý den, Dominik Tlučhoz. Dobrýko, zavři dveře. Ano. Já ten dosáhnu na klidku. My jdeme. Tam je Tlučák. No tak, tak Kaš. Ten je ještě, veš, počkejte, já tam dojdu. Kaš, já tě, ale ne, to je dobrý, já Dominika takhle vyzdvihnu, tak. Tak. Prosím vás, můžete přišli... Patryku vysvětlit, co se stalo. My jsme přišli nahlásit. My jsme přišli nahlásit ztrátu dítěte. Prosím, takže, moment, já mám ještě takové starší metody, já budu psát na stroji. Prosím, takže pomalu, ano, přišli jste hlásit ztrátu. Prostě volala nám paní učitelka. Poručí Čvančara jinak, aby jsme se seznámili, ano. Ružina Tlučhořová. Patrik Tlučhoř. Ružina. Tlučhoř, ano, Tlučhoř. Páťa, vždycky Páťa, já jsem Páťa, abych to nebyl, děda. To tam jste Páťa. Já jsem děda od Dominika, který se ztratil právě. Božena, já jsem Božena Tlučhořová. S velkým, že takhle, tak se říká, to radši pro policii říkám. Ty záznamy, ne? To mám, to pletlo. Mám to tady, já to řeknu přesně. Já jsem Hýl, vás si to už budete znát. Jak prosím? Hýl, Mirko, Hýl s tvrdým. Teda jen tím tvrdým i teda takhle. No takhle. No tak, tak, no prosím, tak popisujte, co se stalo. Tak já bych teda s dovolením začal, protože já ten mám záznamy. Ano. Takže naposledy jsme mluvili s paní učitelkou, která pomluvte nám volala. Pomluvte pomalej, já to nestinu zapisovat. Která nám volala v 11. Moc rychle, prosím, musíte pomalej. Tak pomalejc, ne? Tak, po souhláskách a samohláskách. Tak prosím, mluvte takto, ano. Tak. Zkuste. Tak. Tak ne, to říkám já, prosím, začněte vy, prosím. A já jsem chtěl taky tak. Ne, no tak to, jak tak. Chcete vy také, já říkám tak, ale vy... Tak teďka, já bez tak. Tak už začínáte mluvit no, svědeckou no, výpověď, prosím, dobře, bez já tak. Poslouchám. Tak, bez ano. Tak. Bez tak jste... Prosím? No. No ne, prosím? Nám. No, tak, ano, takhle, to je ono. No. Nám. Nám, no. No, nám volala právě. Nám no volala, je pom, že jo, no je pom, no. Počkej, tati. No. No přece není plno, to je logické. A, to je první písmo na abecedy, ano. Dlouhý A. A dlouhé, ano, A. Dlouhý, no určitě. Pak je co, pak je... Ma. Jo, to je zatím. Nám. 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 Nám, ježišmarja, takhle, to je šílený. Nám, dobré. Pište rychle, jít nás. No já bych rád, ale bohužel svaly nechtějí, ruce nechtějí, hlava nechce, nic nechce. Ještě nebochablej, to není možný. Tak prosím vás, já jsem znervozněný. Já mám Parkinsona, se na to podívejte, na ty ruce, co mi dělají, tak já to neovládám, ty klapky kolikrát, no. Prostě... No prosím, no tak dobře, no tak. Ej, jde se do toho. Prosím vás, tak já se to napíšu sama, ne, ručně. No Božinku, to by to dopadlo, tam by bylo hrubek. No, ještě to... Přátelé, nemohu já jsem takový otec pera, já bych to klidně nějak napsal, tohle, já jsem básník, že... Prosím vás, neplete se mi, tak prosím znova ještě jednou, takže... Takže, nám... To už mám. Bez tak, teda, tak... Nám bez tak, bez... Ne, já jsem si jako, že já teda bez, protože vy jste říkal tak. Teď, tak, no, prostě tak... Tak jak to tak, teda tak, je, jak to je teda, bez prosím toho, vás. Tak, prostě, no... Tak bez toho, tak píšu, bez toho, tak... No. Nám. No to, no nám. No to znamená vám, i vám. No, ano, takže mě, všem, takže mě. Já píšu znovu všem. Takže píšu všem. Byli u toho všichni. Byli. Ano. Mirko. Byli ta. U toho já. Všichni. Já to nebudu všichni. Popisovat, jasné, že všichni, že jo, to nemusím. No, to ne. Tak dál, prosím. Jsme doma. Byli. Doma. Byli. Prosím vás, dejte mi to, já to napíšu. Tak, pojďme. Neříkejte, že ty umíš psát, ty malý Vietnamečku. Ale jo. Ale umím. Tak počkej, já si tě posadím na klín a s vámi to zkusíme. Tak a jedeme. Tak no, to s vámi, to jsem teda zvědav. Tak. To se budete dělit. No. Tak. Tak diktuj. Tak. Patriku. Dobře. No. Tak, Dominiku, piš. V 11 hodin nám volala paní učitelka. No to je. Že se nemůže dopočítat. Je neuvěřitelné, ten chlapec. Celou třídou. Rychleji! Vystřil venku celou třídou. A rychleji! Volala nám, že se nemůže dopočítat, protože se Dominik ztratil. Ztratil, dál! Čekli na něj hodinu, Dominik se neukazoval, proto dál! Volala nám, že se Dominik ztratil. Dál! Jsme okamžitě vyběhli z domu a všichni, jak Páťa, jak Růžena, jak máma, jak Božena, tak Mirko, všichni jsme přišli do školy. Paní učitelka nám tu viděla, že se nemohla dopočítat, že Dominik tam není. Tečka!
tečka. No to je, to je neuvěřitelné. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tůč Hořovi. Do příště, naschle a navy.